Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta je předseda strany PRO, pan advokát, doktor Jindřich Reichl. Pane Reichl, já vás vítám a přeji vám dobrý večer. Vítejte po dlouhém čase na vlnách Rádia Beta, teda Rádia Svobodného Rádia Studia Beta. Dobrý večer. Dobrý večer, děkuji za pozvání a moc zdravím všechny posluchače, kteří teď stráví s námi čas. Tak začneme hned tím, kvůli čemu jsem vás oslovil. Vy budete dělat 11. března demonstraci. Bude jít dělat PRO jako takové samo, nebo budete mít s někým ještě dohromady? My jsme v podstatě tu akci svolali. On to někdo vždycky udělat musí. Někdo musí svolat, zorganizovat, zaplatit a zpropagovat. To je neuvěřitelná kupa práce a kdo to nikdy nedělal, tak si to asi nedovede představit, ale ti lidé, kteří takové akce organizovali, tak ví, o čem hovoří. V žádném případě to ale nebude akce strany PRO. Je to akce, která se jmenuje Česko proti bídě. My jsme na to založili speciální stránku, tam v podstatě PRO nenajdete, tam jenom u mě teda, že jsem předseda PRO, ale to je tak všechno, jinak tam žádná propagace naší strany není a drtivá většina vystupujících, která bude na tom Václavském náměstí, tak nebude z naší strany, takže my jsme zcela jednoznačně to koncipovali jako akci, která má za cíl oslovit občany České republiky tak, aby se sjednotili nikoliv na bázi politických stran, protože politika přirozeně lidi rozděluje, ale na bázi jednotlivých občanských skupin. To znamená, když tam budou vystupovat zástupci starostů, zástupci odborářů, zástupci podnikatelů, OSVČ a všech těch skupin, tak ti lidé, někdo volí nás, někdo volí ANO, někdo volí Svobodné, někdo volí SPD, to je samozřejmě normální věc, ale my chceme, aby tam přišli všichni, aby tam přišli se spojit, aby se nepřišli spojit na platformě politických stran, ale na platformě občanské, na platformě těchto jednotlivých skupin, protože všechny tyto skupiny jsou v současné době pod obrovským tlakem naší vlády. Já to velice vítám, tohleto, protože jak vidíme, po volbách v roce 2021 se ta demokoalice spojila a ovládla v podstatě teďka stát, protože má všechny tři nejhlavnější instituce, sněmovnu, senát i prezidenta. A toto mělo udělat ta opozice, toto měli udělat ti lidi a nestalo se to. Já jenom chci říct, pardon, protože to je velmi důležitá otázka tohle a je to taková červená nit, která se neustále vine všemi diskuzemi na sociálních sítích, že oni se spojili a opozice to nedokázala. Oni se spojili z několika důvodů. Jednak samozřejmě proto otevřel bránu pan Rychetský svým nesmyslným rozhodnutím a výkladem volebního zákona, který je podle mého názoru zcela v rozporu s principem toho zákona. Prostě sčítat výsledky tří a porovnávat je s výsledky jedné strany je absolutní nesmysl. Pro mě prostě vítězem voleb je strana, která získá největší procento hlasů a ne žádné koalice a slepence, že to budeme různě sčítat. To je podle mého názoru zcela mimo a pan Rychetský tím otevřel Pandořinu skrinku, která povede k tomu, že v příštích volbách se ty strany budou združovat do úplně šílených slepenců. Já očekávám, že ty vládní strany příští volby budou kandidovat dokonce jako pětikoalice, nikoliv jako Spolu a Pirstán, ale úplně všichni dohromady, aby měli větší šanci zvítězit. Ale ta druhá věc je tkví v tom, že na jejich straně ti voliči jim to prostě odpustí. Oni se prostě sjednocují za tím cílem vyhrát, porazit, já nevím, Babiše nebo porazit nás. A v tu chvíli jim jedno, že se ODSka spojí s Pirátama, který spolu nemají programově vůbec nic společného. Zatímco voliči na té naší straně spektra, tak vám okamžitě řeknou, jak jste se mohli spojit tady s Babišem, jak jste se mohli spojit s Okamurou, jak jste se mohli spojit s Vondráčkem, jak jste se mohli spojit s kýmkoliv dalším. A v podstatě v tu chvíli řeknou, tak to já už vás nejdu volit. To znamená, ono to není jenom o těch stranách, aby se dokázali domluvit a o těch politicích, ale je to i o těch lidech, aby pochopili, že to, že prostě pane Rychetský tady nějakým způsobem rozdal karty, tak prostě nutí ty ostatní strany k nějaké spolupráci. A
Pokud budou v tom našem spektru k tomu přistupovat tím stylem, že řeknou, no tak když jste se nedohodli, tak my vás, nebo když jste se, vy jste se prostě spojili s tímhle a s tamtím, tak to vás volit nebudeme, no tak budeme prohrávat prostě dál. A takhle ta situace je skutečně nastavená a my bohužel na té naší straně to názorové spektra řekněme pro národního, protože já už dneska nedělím strany na pravicové a levicové, ale pouze na strany pro národní a pro globalistické. A my na té pronárodní straně spektra máme prostě ten problém, že spíše hledáme to, co nás rozděluje, než abychom hledali to, co nás spojuje. A oni naopak to dělají přesně obráceně a hledají to, co je spojuje a nechávají zcela ladem to, co je rozděluje. A tohle musíme my se naučit taky, jinak budeme prohrávat dál. To jste řekl, pane Rechle, velmi dobře. Přesně to totiž říkám já, ale ono to má jeden veliký problém a ten bych já chtěl slyšet obraz, jestli máte řešení. Já se na to ptám všech našich hostí z politických stran a z různých hnutí. Není to totiž tím, že vy byste měli působit na své voliče a na lidi, kteří nesouhlasí s touhletou vládou a s tím, co se tady děje, aby přestali dělit tu alternativu opozici na různé strany, ale brali to jako jednotlivé, aby nebyli malověrní. Vy, co jste teďka řekl, tak to jsou slova, která říkám já, že jsou ty voliči těch opozičních stran malověrní. Stačí jeden jediný úlet, jeden jediný krok, úkrok, který udělají třeba z taktických důvodů, z politických důvodů. A ti lidé, přesně jak se to řekl, už je volit nebudu. Nemáte nějaký, jste zkušený chlap, nemáte nějaký návod, jak ty lidi přesvědčit? Aby tohle neuděláte mávnutím kouzelného proutku. Teda tím byste to asi udělali, ale já ten kouzelný proutek bohužel nemám a nevím, jestli Harry Potter mi ho půjčí. Ale prostě je to o edukaci těch lidí, o tom, aby jsme jim postupně to vysvětovali. Já myslím, že je to povinnost všech těch lídrů právě těch pronárodních stran, aby tímhletím způsobem k lidem hovořili. Já osobně, jak říkám znovu, přestože tu akci my svoláváme jako pro, tak drtivá většina řečníků nebude z naší strany a vyzval jsem lidi, aby tam nenosili ani vlajky politických stran, ani moji, ani naší stranu, aby tam nenosili. Že tam chci jenom vlajky Česka, Moravy, samozřejmě Moravskou Orlici, Slezskou Orlici a Slovenska. A žádné jiné vlajky tam nechci. Protože prostě my musíme pochopit jednu věc, že skutečně ten boj je dneska, ta šachovnice je rozdělena nikoliv na nějaké pravo, levo a tak dále a tak dále. Ta šachovnice je rozdělena na jednu stranu, kde hrají proglobalisté a na druhé straně, kde hrají pronárodní síly. A pokud prostě my nepochopíme, že tou naší vlajkou je ta česká, zatímco vlajkou pětikoalice je vlajka evropská, ta modrá s těmi žlutými hvězdami, tak prostě v tu chvíli budeme prohrávat pořád dál, protože skutečně to vidíte na té naší straně, jak nás rozštěpí každá malá hloupost a okamžitě ti lidé řeknou, tak to už jsem nad váma domluvil a to volit nepůjdu. A já řeknu ještě k tomu jednu věc. Podívejte se právě na ty akce, třeba když dělají demonstrace Milion chvilek pro demokracii. To svolá pan Mikuláš Minář, což je člověk, který si tady založil politickou stranu, na ní vybral 6 milionů korun, ty rozfofroval údajně za propagaci, to si můžeme pod tím představit, co můžeme, 6 milionů korun rozfofroval a s tou stranou ani nešel do voleb. A to udělat někdo na naší straně scény, tak je konec s ním. To už nikdo se ho nikdy ani nedotkne. A prostě on přesto, že to udělá, tak svolá demonstraci a ti lidé mu tam zase přijdou. A ti lidé se na té její straně je vůbec nezajímá, kdo tam bude vystupovat na tom pódiu, jestli tam bude ten nebo onen, jestli tam padne to nebo ono. Je prostě jenom zajímá, aby tam přišli a spolčili se prostě proti buď to Babišovi nebo proti čemukoliv jinému, proti nám a podobně. A my musíme dokázat to samé. My prostě musíme přestat, já už asi páté video opakuji lidem, nechoďte tam kvůli mně. Nechoďte tam kvůli mně. Reichl a může zítra přejet tramvaj a je po něm. Jděte tam kvůli sobě, kvůli budoucnosti téhle země, kvůli budoucnosti svých dětí. Uvědomte si, že tam nejdete podpořit Reichla, že tam jdete kvůli sobě a svým dětem. To je to nejdůležitější. Až si tohle uvědomíme a přestaneme řešit, jestli je tam tenhle správný nebo tenhle není správný, tak teprve můžeme zvítězit. To staré české přísloví, že na světě není člověk ten, který by se zavděčil lidem všem,
je samozřejmě pravdivé a my musíme pochopit, že tam jdeme kvůli naší zemi a kvůli naší budoucnosti, kvůli prosperitě, míru, kvůli dalším věcem. Proč jsem pojmenoval to je nápad, který vznikl jaksi s mými kolegy, ale proč jsme ho nakonec zvolili, to proti bídě. Mnoho lidí mě píše, ale to má být za něco, to nemá být proti něčemu. A já říkám, že jsme to udělali naprosto na schvál právě proto, aby to tuhle diskuzi vyvolalo a abychom se dostali k vysvětlení toho, proč se to jmenuje proti bídě. Protože Tomáš Baťa, když si řekl, jeden z nejvýznamnějších podnikatelů moravských a samozřejmě v rámci Československa, tak řekl krásný citát, že hospodářská krize je důsledkem mravní a morální bídy. A morální a mravní bída je příčina všech těchto dalších krizí. A já to naprosto podepisuju. Prostě pokud nám bude vládnout vláda, která je plná morálně a mravně bídných lidí, tak do toho systému můžete nasypat bilion korun. Můžete udělat 20 reforem, zvýšit daně, můžete dělat, co chcete a nezměníte nic, protože neodstraňujete tu příčinu toho problému. A tou příčinou je ta mravní a morální bída všech lidí, kteří tady prostě dlouhou dobu v téhle zemi vládnou. Proto říkáme, chceme mír? Ano. Chceme prosperitu? Ano. Chceme svobodu slova? Ano. Chceme bezpečnost? Ano. Ale nedosáhneme toho jinak, než že se zbavíme morální a mravní bídy ve vedení našeho státu. Bohužel to, co jste řekl, tak to bych podepsal 10krát. Protože Tomáš Baťa, ten opravdu to byl moudrý člověk a jeho názory by se daly na tuto dobu hodit, teda jako tesat do skály. Ale na druhou... Já jsem to dokonce řekl v tom jednom vysílání, že třeba tenhle jeho výrok, ten citát a mnoho dalších věcí sedí na dnešní dobu víc, než seděli na tu jeho dobu, kdy to řekl. V tom je to neuvěřitelné, jak on dokázal být nadčasový, že dneska ten výrok o morální a mravní bídě platí ještě víc, než platil v jeho době. Ono to je, pane Reichle, naprosto logické, protože vemte si, že vždycky před velkým kataklizmatem světovým tak upadla v první řadě morálka, upadly mravy, upadlo v podstatě lidskost, ta se zahodila a vládl v podstatě, řekl bych, konzum. V každé epoše ten konzum měl jinou tvář, ale vládl konzum. Lidi zkrátka přestali věřit v lidskost, přestali věřit sami v sobě a přestali mít vize. Já se vás proto ptám, pane Reichle, máte 3,5 roku do voleb, nebo 2,5 roku? Ani ne. 2,5 roku. Chcete vysvětlovat lidem právě, abyste je zburcoval a aby začali trošičku uvažovat nikoli v carpe diem, tedy uživé si dne, ale trošičku do budoucna, protože dneska, když se najím, tak zítra se najíst nebudu moc třeba. Jak chcete na ty lidi působit, aby se nestalo to, co se stalo v roce 21 při volbách, že se vyhodilo, doslova vyhodilo a na stříbrném tácu se přineslo 1 170 000 hlasů pětikolce? To máte pravdu. A prostě víte, ono těch lidí tady, kteří tímhle tím způsobem uvažují, já jezdím každý týden po minimálně 2 nebo 3 destinacích, protože prostě preferuju osobní kontakt a kampaň. Já když vysílám na Facebooku, tak moje videa mají dosahy třeba 100 000 lidí a když jedu do toho Náchoda, tak jich tam sedí 350. Ale přesto je to pro mě obrovsky cenné oslovit 350 lidí osobně, než třeba 100 000 lidí najednou v rámci toho vysílání. Protože prostě ten osobní kontakt je nenahraditelný. A když takhle projíždím celou tu Českou republiku, tak ten objem té solidarity, té sounáležitosti, toho, že lidé věří na ty správné hodnoty, těch lidí je strašně moc. Problém je v tom, že oni se prostě nedokázali sešikovat za jedním praporem. Mně vždycky někdo říká, no nás je míň. A já tvrdím, není nás míň. Jich je míň, podstatně míň. Ale oni jsou sešikovaní a mají média. Mají média, mají peníze a jsou sešikovaní. A nás je sice víc, ale nemáme média, nemáme peníze, ale ani nejsme prostě schopni se nějakým způsobem semknout a postavit se proti ním jaksi ve stejném šiku jako oni. A myslím, že tohle je prostě potřeba, aby ti lidé si uvědomovali. Já se opravdu o to snažím, jezdím po celé republice
Snažím se taky příkladem, já v podstatě kromě toho, že dělám politiku, tak ale taky ty lidi obhajuju. Jsem byl v pondělí v Plzni hájit pana Hlávku, ve středu Jirku Kumberu v Praze a prostě snažím se pořádat třeba sbírky na dobré věci a tak dále, aby věděli ty lidi, že to není jenom o nějakém tlachání, nějakém slibování, ale o prostě realizaci konkrétních věcí. A myslím, že tady se opravdu teď na to 11. března rodí něco výjimečného, že ti lidé prostě slyší na to, že se musí postavit sami za tu zem, že když to neudělají oni, tak to prostě nikdo jiný za ně neudělá. A to, co je to nejpozitivnější, je, když vidím, jak se ta protistrana té akce obrovským způsobem bojí. Nejenom, že vyhodili toho Klímu, toho vrchního cenzora, tam asi hrálo roli víc faktorů, ale jedním z nich určitě byla ta akce a to, že se snaží uchlácholit ty lidi, aby tam nepřijeli. Ale to hlavní je, že třeba prostě na fóru 24, což je novodobé rudé právo, takový ten vládní propaganda pana Šafra, tak napsali, že tentokrát neuspějí proto, protože nepřijedou 100 tisíce, ale pouze 10 tisíce lidí. Médium, které vždycky u těch akcí říkalo, že jsou tam stovky, maximálně jednotky tisíc, tak už přiznává, že přijedou 10 tisíce lidí. Naše prostě opoziční médium, které jde totálně proti nám. A to už jenom ukazuje, jak oni vědí, že se tady jaksi buduje něco velikého, jak jsou z toho neskutečným způsobem nervózní. Samozřejmě se nám snaží dát proruskou nálepku, ale já myslím, že ti lidé už to tentokrát pochopí, že je to jejich naprosto křečovitá snaha, protože nemají žádné argumenty, tak pořád říkají proruský, ale to už jim tentokrát, tahle karta už jim nevíde, o tom jsem přesvědčen. Já doufám, že tam přijde toho 11. března co nejvíc lidí. Mohl byste říct pár jmen, takových známých jmen tady do vysílání, kteří vám přislíbili účast na tom pódiu? Tak bude tam samozřejmě moje drahá kolegyně, nezávislá senátorka Jana Zvěrtek-Hamplová, která si myslím, že si zaslouží maximální podporu od mnoha lidí, protože ten její boj je neskutečně těžký a to, co si prostě ona musí vyzkoušet, to je něco neuvěřitelného a já se prostě před ní hluboce klaním. Takže Jana Zvěrtek-Hamplová, co by člověk, který má moji maximální úctu. Bude tam pan profesor Jiří Beran, člověk, který podle mého názoru měl kandidovat na prezidenta, člověk, který je špičkou ve svém oboru, světovou špičkou, mnoho publikací v časopise Science a přesto člověk, který disponuje neuvěřitelnou pokorou a skromností, ale neuvěřitelnou. Bude tam pan doktor Ondřej Dostál, který je odborníkem na zdravotní právo. Zdravotnictví je v současné době ve velkém problému, také musíme řešit tuhle situaci. Bude tam bloger Vidlák, který jaksi velmi intenzivně píše. A pak tam budou zástupci právě těch jednotlivých občanských skupin. Já v tuhle chvíli skutečně se snažím jaksi to směřovat k tomu, aby vystupovali zástupci starostů, zástupci odborů, zástupci podnikatelů, lidé, kteří prostě jsou normální lidé, který nikdo nemůže napadnout z toho, že mají nějaké politické zájmy nebo že tady podporují Putina, ale že to jsou lidé, kterým prostě tahle vláda ničí podnikání, ničí jejich rodinné rozpočty a prostě totálním způsobem devastuje tuhle zem. A já myslím, že prostě je potřeba, aby právě mluvili zástupci těch skupin, abychom to nedělili podle toho, kdo koho volí, ale abychom to naopak semknuli a sjednotili na základě všech těch skupin, protože dnes je tady paradoxní situace, kdy ta vláda ubližuje úplně stejně podnikatelům jako zaměstnancům. Všude po světě, vedle na Slovensku, v Německu, ve Francii, ale i ve státech Beneluxu, se rojí jako vosy na med, se rojí pochody za mír, pochody proti válce. Ano. U nás zatím se takové pochody, nevím o tom, že by se dělali, jeden myslím, že dělal pan Vrábel, ale nebylo to moc úspěšné. Budete tam, pane Reichle, zmiňovat právě i to nebezpečí, které nad námi visí jak Damoklův meč, toho vypuknutí globálního konfliktu? Já o tom samozřejmě mluvím opakovaně. V podstatě na našich stránkách stranapro.cz je ten formulář, který si lidé opravdu v tisících stahují. Slováci to odevzdávali, 40 tisíc Slováků to odevzdalo do 31. ledna, protože na Slovensku je jiný zákon. Teď mluvím o odmítnutí brané povinnosti. Ano, ano, ano. A
Na Slovensku 40 tisíc Slováků to odmítnulo. Tam mají zákon, že to musí učinit svým prohlášením do 31. ledna toho daného kalendářního roku. U nás ten zákon je jiný a říká, že to se to musí učinit 15 dnů od vyhlášení stavu ohrožení republiky nebo válečného stavu. Musí to být úředně ověřeno, to prohlášení, lidé si to mohou stáhnout, ten vzor, a já jim říkám, mějte to připravené. Třeba to nikdy nevyužijete, Bůh dá, že ne, ale třeba se vám to jednou bude hodit. A já prostě tvrdím, že válka na Ukrajině není naší válkou, to je prostě lež. Celé je to obrovská jedna marketingová kampaň, kterou se prostě snaží naše vláda přesvědčit naše obyvatele, že se tam bojuje i za Českou republiku. Nebojuje se tam za Českou republiku, naopak každým dnem, kdy ta válka trvá, tak reálně hrozí riziko eskalace toho konfliktu. Já jsem obrovským způsobem reagoval na to, když dopadla ta raketa ukrajinská u toho převodova v Polsku, protože to byl, a já to říkám se vší vážností, ať to klidně každý se mnou jde do diskuze, to byl úmyslný pokus vtáhnout NATO do války na Ukrajině. No samozřejmě. Protože ta ukrajinská raketa nebyla vystřelená v nějaké obraně proti ruským raketám, protože do toho místa žádné ruské rakety nedopadaly. Ta raketa byla úmyslně vystřelená na polské území, aby se simulovalo, že se jedná o ruskou raketu. Paradoxně je, že nejdřív říkali, že to byly dvě ruské rakety, najednou to byla jedna ukrajinská. A kdyby do toho Joe Biden nehodil vidle, tím, že řekl, ne, to nebojte se, to nebyly ruské rakety, to byla raketa ukrajinská, tak jsme dneska už možná právě v takovémhle šíleném konfliktu. A to je prostě věc, která je naprosto zásadní, a viděli jsme reakci našich politiků. Tam jsme si to otestovali. Paní Černochová, pan Lipavský, pan Pospíšil, pan Rakušan okamžitě bezmyšlenkovitě, hystericky volali potom, ať na to tvrdě zasáhne proti Rusku, ať na to vojensky odpoví a tak dále. Ti lidé nemají špetku zodpovědnosti a jsou připraveni úplně krvelačně se pustit do naprosto šíleného konfliktu, který by prostě znamenal zkázu nejenom pro naši zemi, ale pro celou Evropu a možná pro celý svět. A ti lidé prostě jsou úplně šílení a viděli jsme, jakým způsobem zareagovali. A takovéhle nebezpečí, nějaké eskalace, třeba i vyprovokované, hrozí každý den. A proto já tvrdím, pojďme jednat o míru co nejdřív, protože každý den je riziko. A nesouhlasím s tvrzením Petra Pavla, když říkal panu Babišovi v té prezidentské kampani, že Česká republika je malá na to, aby něco uspořádala podobného. Já si myslím, že je to přesně naopak. Jedna z hlavních mírových konferencí v době studené války se odehrála v Helsinkách. Tak já nemyslím, že by Česká republika byla na tom hůř než Finsko. A naopak si myslím, že Česká republika je logickou spojnicí mezi Východem a Západem. A že je to pravé místo, kde by ta mírová konference se mohla uskutečnit. Nemluvím o tom, že já vždycky říkám, když někdo říká, Česká republika patří na západ, tak já říkám, v žádném případě Česká republika je středoevropská země, patří do srdce Evropy, do středu Evropy, a já nechci, aby nás někdo tahal ani na východ, ani na západ. My jsme pořád někde tažení k jednomu nebo k druhému. Já bych už si myslím, že už je na čase, aby Česká republika si pro jednou o sobě rozhodovala sama. Aby se o nás nerozhodovalo ani v Moskvě, ani v Bruselu. Ale ani ve Washingtonu. Ani jedno, samozřejmě, no, to už vůbec. A to ještě, pane Reichle, bylo veliký štěstí, že se ti Ukrajinci netrefili, protože oni původně mířili na ten velikánský sklad letku. Já jsem to četl, nemám proto důkaz, já jsem jako právník, to znamená, já vždycky se chci bavit o těch věcech, které mohu jaksi fakticky prokázat, a tím, že jsem tam nebyl, tak v dnešní době různých informací a lží a pravd, je to strašně těžké se v tom vyznat, ale ono je to v celku úplně jedno, protože prostě Ten vtip je v tom, že to NATO má nad Ukrajinou letadlo se systémem AVAX, které monitoruje odpaly všech raket. A to, co ty Američané sdělili, bylo to, že Poláci od první minuty věděli, odkud ta raketa byla vypálená, a že to nebyla ruská raketa. Věděli od první minuty, že je to ukrajinská raketa. A přesto Polsko lhalo všem, když říkalo, my se musíme sejít a Bezpečnostní rada států a promluvíme si o aktivaci článku 5 a tak dále a tak dále. Ale oni věděli celou dobu, že to byla ukrajinská raketa. Snažili se obelhat celý svět a vtáhnout ho jaksi mnohem zásadněji do toho konfliktu. Víte, Scott Ritter v jednom svém rozhovoru, teď nedávném, já jsem měl tu čest, že jsem se Scottem Ritterem dělal rozhovor na YouTube, to je na kanále Zákony bohatství Tomáše Lukavce, člověk s obrovským přehledem, neuvěřitelnými znalostmi v oblasti vlastně jakoby vojenství a zbraní. A teď se ho někdo ptal,
v jednom rozhovoru, jestli nehrozí to, že vypukne válka mezi NATO a Ruskem. A on říká, prosím vás pěkně, tady už je válka mezi NATO a Ruskem. To přece snad všichni vidí, že je to válka přes prostředníka, tím prostředníkem je Ukrajina, ale je to válka mezi NATO a Ruskem. A říkal prostě, úplně jednoduše vám to řeknu, NATO dodává železo a Ukrajina dodává krev. Ano, přesně řečeno. A jenomže ona už jim ta krev začíná docházet. Nicméně, kromě toho, pořád stále mluvíme o programu té vaší demonstrace. Ano. Takže tam to určitě bude muset zaznít, protože vzpomínáme na... Aby to bylo naprosto jasné, aby to nevypadalo, že z té otázky utíkám. My jsme měli minulý týden v úterý tiskovou konferenci, kde jsme prezentovali naše požadavky ve čtyřech oblastech. To jednou byla energetika, tou druhou byla svoboda projevu a dvěma byly zahraniční politika a bezpečnost. A tam jsme zcela jednoznačně prezentovali konkrétní požadavky, žádné jaksi prohlášení a gesta. Konkrétní požadavky, které chceme, aby byly přijaty, buď to do naší legislativy, nebo minimálně nějakým způsobem vyhlášeny. A to požadavky, že aby Česká republika přestala dodávat zbraně na Ukrajinu. Okamžitě. Aby v žádném případě prostě nebylo umožněno nejenom povolání lidí v rámci té branné povinnosti, ale ani aby nebylo umožněno sbírání jejich dat, protože teď čeho jsme svědky, že oni se snaží sbírat data o těch lidech, říkají pro případ, že bychom potřebovali mobilizaci. Nic takového není možné. Takže všechny ty požadavky tam byly, vřele doporučuji se na tu tiskovku podívat a samozřejmě velmi zásadně je to prostě požadavek, který směřuje k deeskalaci toho konfliktu a k tomu, aby Česká republika nebyla žádným způsobem vtahována do té války na Ukrajině. A dodám k tomu jednu větu, když někdo říká, že to znamená proruskost, ne, vůbec ne. Já jsem to říkal teď ve svém vysílání a zopakuju to, kdyby takhle válčilo Turecko s Řeckem, a naše republika chtěla dodávat zbraně jednomu z těch válčících států, tak budu křičet úplně stejně, nedodávejte je tam. Nedodávejte nikomu zbraně. Prostě nemůžete zajistit mír tím, že někam dáváte zbraně. A pan generál Pavel, dneska nově zvolený prezident, který nám celou kampani říkal, že je vyjednával vždycky mír a že on je ten diplomat, tak najednou jsme viděli, jak dva dny po zvolení říkal, dodejte Ukrajincům všechno, kromě nukleárních zbraní. No tak to přece, to je v naprostém rozporu. On dva dny po zvolení popřel všechno, co říkal do té doby. Protože on říkal, že bude vyjednávat mír a dodáváním stíhaček a dodáváním zbraní se skutečně mír nevyjednává. To tedy v žádném případě ne. A znovu říkám, ten náš požadavek je v tomhle tom naprosto jasný. Prostě Česká republika už z hlediska své vlastní bezpečnosti a bezpečnosti jejich občanů nesmí být žádným způsobem vtahována do konfliktu na Ukrajině. No ale co říkáte na slova náčelníka generálního štábu pana Řehkaj, který prohlásil, a to je nejvyšší vojenský velitel, tak ten prohlásil, že se Češi, Slováci a Slezané, abych byl přesný, budou občané České republiky muset připravit na velkou válku. To řekl veřejně a mě zamrazilo. Je to šílené. Víte, včera, když vyšel ten článek o tom, že nebo před dvěma dny, že těch 40 tisíc Slováků podalo to prohlášení, že odmítají tu branou povinnost, tak tam pan Bartoš, předseda Pirátské strany, řekl, a to je výsledek toho, a tam se ptali, že i u nás se to lidé bojí a že si právě stahují to naše prohlášení, tak tam pan Bartoš říkal tu chvíli, no to je výsledek té štvavé kampaně Andreje Babiše. Tak já jsem tedy shodou okolností autorem toho prohlášení a vím, kdy jsem ho dával na web a vím, kdy se na mě lidé obraceli s tím, že si ho chtějí stáhnout. A rozhodně to nebylo po prezidentské kampani, rozhodně to nebylo v důsledku těch plakátů Andreje Babiše. Bylo to v důsledku nezodpovědných, šílených výroků vládních politiků a pana Řehky. V době, kdy pan Řehka tohle řekl, tak se na mě obrátil úplně nejvíc lidí. To znamená, ti lidé se nebáli nějakých plakátů Andreje Babiše, ti lidé se bojí přesně těch výroků. To je naprosto, naprosto jednoznačné a já to opakuji a říkám, nejhorší, co tady je, je to, že za celý rok nezaznělo z úst žádného vládnoucího politika to naprosto jasné a jednoznačné prohlášení ve stylu neexistuje varianta, za níž by jakýkoliv jeden český civilista šel bojovat na Ukrajinu. Takovou variantu vylučujeme a v žádném případě se nestane. Kdyby tohle někdo řekl,
tak budou lidé mnohem klidnější. Ale my jsme to neslyšeli a naopak slyšíme právě tahle ta vyjádření pana Řehky, která já považuji za naprosto, naprosto šílená. No já je považuji tak za naprosto šílená a na okamžik jsem si vzpomněl na Alberta Einsteina, když se ho krátce po výbuchu bomby na Nagasaki ptali, zdali ví, čím bude třetí světová, jakými zbraněmi se povede třetí světová válka. On říkal, to já nevím. Ale vím, jakými zbraněmi se povede čtvrtá světová válka. Kyjem a kamenem. No. A tato slova mě připomněla slova pana Řehky. Teď už tady existuje nový výraz, který mě neuvěřitelně pobavil a ten se jmenuje mírový štváč. Ano, tím jsem byl označený já taky. To mě strašně baví. Mírový štváč. Ať si každý, prosím vás pěkně, na minutu sedne v klidu a řekne si slova mírový štváč a uvědomí si, jak je to nesmysl, jaká je to šílenost. Přece to, že někdo chce mír, tak jako tím nikoho neštve nikam. Tím jenom prostě dává najevo svoje pacifistické uvažování a to, že prostě všichni normální lidé vědí, že válka je největší zlo, které lidstvo kdy vymyslelo. My tady bojujeme proti klimatu s tím, že někde možná za 500 let se tady něco stane, ale nebojujeme proti válce a tu válku za každou cenu chceme vést dál naprosto nesmyslně a to nikomu nevadí. Prostě z mého pohledu je přece touha po míru naprosto přirozenou lidskou touhou. A jestliže ji politici nechtějí reprezentovat, tak si můžeme být jistí, že prostě chtějí válčit dál. Jinak, pane Reichle, já toto říkám od prvního dne té vypuknuší války, že spolu s Jaroslavem Baštou, že jakýkoliv mír je mnohem lepší než válka, než dobrá válka nebo jakákoliv válka, protože neumírají lidé. Tady už jsou 100 tisíce mrtvých. A právě na naši adresu byla vyřčena slova, že jsme míroví štváči. No, ano. Já jsem to taky slyšel mnohokrát. On to řekl už Marcus Tullius Cicero pár tisíc let před námi. A jeho památný výrok, i špatný mír je lepší než dobrá válka. Ano. Tak teďka je další věc, další problém, který bych chtěl slyšet váš názor. Mnozí lidé tady nadávají rozhodnutí Evropské komise po velikém hádání, a ještě to není úplně u konce, že od roku 2035 se nebudou smět prodávat, to znamená ani vyrábět, auta se spalovacími motory. V Evropě pracuje v automobilovém průmyslu na 800 tisíc lidí, skoro milion lidí, pracuje v automobilovém průmyslu. Protože se elektroauta neprodávají, ty 100% elektrické auta, teď nemluvím o těch hybridech, o těch plug-in autech, protože to ty můžou jezdit bez nabíjení na benzín normálně, tak nastane tak neskutečná nezaměstnanost, tak neskutečná bída, že si to nikdo z lidí ještě neuvědomuje. Není na místě o tom také prohovořit na nějakých těch setkáních, videích a tak dále. Já o tom hovořím teďka v rádiu taky. Já jsem o tom hovořil v tom dnešním videu, které jsem vysílal teď hodinu předtím, než jsem přišel k vám. A víte, oni dosáhli neuvěřitelného. My prostě minulý týden uděláme tiskovku, kde máme soubor požadavků a oni za týden vymyslí dvě další úplné šílenosti, že bychom je té tiskovce museli zmínit taky. Ale oni to prostě dokážou během týdne nás. Tak v souladu s jedním takovým tím filmem slavným bych řekl, vy nás ale zásobujete, pane Karfí. Jedna šílenost za druhou a já k tomu je možná snad říct jediná věta. Pokud ještě někdo do včerejšího dne pochyboval o tom, že v Bruselu sedí banda šílenců, tak teď už o tom pochybovat nemůže. Oni mu dali jasný důkaz toho, že to jsou regulérní blázni, sociální inženýři, kteří tady vymýšlejí plány, které jsou naprosto odtržené od reality a které by prostě znamenaly ekonomickou devastaci Evropy. Ale vtip je v tom, že oni nechtějí, aby my jsme jezdili elektroauty. Oni chtějí, aby my jsme nejezdili vůbec. Vůbec, no jistě, protože ty nebude elektřina, takže... Nebude, a hlavně ty auta budou tak drahý, že se to drtivá většina lidí nebude moc dovolit.
A oni říkají, že budou levnější, protože na to budou dotace. No tak ty dotace vezmou kde? Že? Zase z našich kapes. Mm. Takže to je takové to krásné, nechci slevu zadarmo. My vám dáme slevu za vaše peníze. Ale prostě ta situace je zřejmá, že to je prostě útok na individuální dopravu. Takhle je to potřeba pojmenovat. To není, že chceme jít ze spalovacích motorů na elektrické motory. To je frontální útok na individuální dopravu, aby ty lidi nahnali do vlaků a do různých dalších prostředků hromadné dopravy, aby jim prostě ty auta přes tuhletu jaksi nesmyslnou směrnici vlastně sebrali. 2026 to bude přehodnocovat, tohleto rozhodnutí, takže já bych tímhle chtěl vyzvat všechny lidi, kteří příští rok půjdou k evropským volbám, aby volili moudře. A jestli chtějí, aby ještě mohli po roce 2035 jezdit v autě, tak aby volili strany, které jasně budou deklarovat, že něco takového prostě nedopustí. Tak a teďka jdu na zásadní otázku, pane Reichle. Máte, ono to uteče jako voda, ono se to nezdá do těch voleb. Máte v úmyslu, já se na to ptal už dalších členů jiných stran, máte v úmyslu udělat nějaké, říká se tomu znosně, kulatý stůl, ale zkrátka setkání všech vlasteneckých neglobalistických stran, sednout si k jednomu stolu a dohodnout se, nebudeme na sebe nadávat a budeme muset jít přesně tou cestou, co udělala ta pětikolka. Budeme muset proti ním postavit jednotnou kandidátku. A ta moje otázka, to je první část, a ta druhá otázka. Pane Reichle, jste přesvědčen o tom, že ega těch jednotlivých předsedů, těch vlasteneckých menších stran, které by tam měly taky být, toho kulatého stolu, by byla potlačena, pokud by se nedostali na té kandidáce buď vůbec, anebo na nevolitelné místo? No, víte, tohle je otázka, na kterou bychom tady mohli sedět asi strašně dlouho. Jo. Ono, život není fotografie, film, neustále se vyvíjí. A když prostě dneska vidíme, že pan předseda ANO Babiš řekl, že prostě z SPD nikdy, ať lidi volí jiné strany, tak už jenom tady vidíte jakýsi zárodek toho, že jako nebudeme se spolu bavit. Ale na druhou stranu já musím říct, že kdyby mě jste řekl před rokem, že budu v prezidentských volbách podporovat Andreje Babiše, tak bych vám reálně řekl, že jste se zbláznil, že nic takového nemůže nastat a podívejte se, po roce prostě jsme mu tu podporu vyslovili, protože jsme prostě nechtěli, aby pětikoalice ovládla všechny složky moci v naší zemi. To není o tom, že bychom si mysleli, že prostě pan Babiš je nějaký spasitel, ale prostě o tom, že v momentě, kdy je tady pětikoalice a ta pětikoalice ovládá vládu, poslaneckou sněmovnu, senát, prezidenta a hlavně ten nový prezident bude jmenovat v příštím roce 12 nových ústavních soudců, takže tam ano. Máme zaděláno na nové rychetské, tak v tu chvíli najednou víme, že v momentě, kdy oni budou prosazovat korespondenční volbu, tak ten ústavní soud, složený podle pana Petra Pavla, jim ji schválí. A já věřím, že kdyby tam byl Andrej Babiš, tak nanominuje takové ústavní soudce, kteří by prostě řekli to, co je pravda. A to je to, že korespondenční volba je v rozporu s ústavou, neboť se nejedná o volbu tajnou. Ano, přesně tak. Kdo vyplňuje korespondenční lístek, tak já nevím, jestli ho vyplňuje sám, jestli mu v tu chvíli někdo nekouká přes rameno. A když vidím taktiky některých, zejména té mladé generace, která říká svým babičkám, že pokud budou volit Babiše, tak jim tam nepovezou děti a různým způsobem je vydírají, no tak teď ještě aspoň ta babička má tu šanci, že prostě půjde za tu plentu, hodí si tam to, co chce a těm svým dětem řekne, jo, jo, hodila jsem tam Petra Pavla, jo, a nikdo to nemůže zjistit. Ale garantuju vám, že v momentě, kdy bude vyplňovat korespondenční lístek, tak ty děti nad ní budou stát a v tu chvíli ona tam bude muset zakroužkovat to, co oni budou chtít. A tyhle ty prostě praktiky v tu chvíli způsobují to, že ta volba není svobodná a není tajná. A každý normální soudce by to v tu chvíli musel rozhodnout tímto způsobem a tu korespondenční volbu zamítnout. A kdyby zamítl, tak oni už ji nikdy neprosadí, protože je to judikát ústavního soudu a tím je to prostě vyřešené. Ale bohužel jsem přesvědčen, že pan Petr Pavel tam nanominuje nové rychetské, kteří to prostě odmávnou na první dobrou a tím pádem tady budeme mít korespondenční volbu, což je samozřejmě otevření pandořiny skřínky pro podvody při sčítání hlasů a podobně. Takže tohle je věc, která je opravdu smutná.
A bohužel se prostě stala. Lidé volili antibabiš, protože pan Petr Pavel asi pohledný muž, to je pěkná věc, ale naší zemi to příliš nepomůže. Takže tím jenom chci ilustrovat, že ono se za ten rok může stát tak strašně moc věcí, že v tuhle tu chvíli jak si otevírat nebo zavírat některé brány by bylo velmi nemoudré. Já osobně, když se na mě každý dívá, sleduje mě, tak já prostě nepomlouvám nikoho z té scény. Pokud se mě někdo na něco zeptá, tak otevřeně odpovím, ale že bych jaksi sám za sebe na někoho útočil, to tady v žádném případě ne. Takový příspěvek ode mě nenajdete, ani jeden. A je na ostatních, aby si uvědomili, o co se tady hraje. A já znovu říkám, já jsem samozřejmě otevřen jednání, nicméně v tuhle chvíli, jak si cokoliv predikovat a prezumovat, na to je fakt strašně brzo. Ono to vypadá, že je to sice jaksi za rok, že to je co by dub, ale na té politické scéně se ty věci mění neuvěřitelně rychle. Takže uvidíme, jak se to celé vyvine. A já teda za sebe musím říct, že já do europarlamentu jít nechci. Ono je to samozřejmě lukrativní, krásně placené místo, ale já prostě jsem se zavázal, že chci pomoct občanům v téhle zemi a budu prostě bojovat tady u nás za ně, protože prostě v momentě, kdy jste v Bruselu, tak už za ně. Tam je celá řada lidí, kteří tam odvedou solidní práci, ale já za sebe cítím, že prostě moje síly jsou potřeba tady, takže žádný jaksi lukrativní plat mě nemůže zlákat k tomu, abych si šel někam sednout do Bruselu. Notabene já jsem teda prohlásil a to držím a budu držet dál, že pokud bych bral jakýkoliv honorář v rámci veřejné funkce, tak ho budu v plné výši věnovat na charitu, protože prostě podle mého názoru, jak říkal Alois Rašín, za službu státu se neplatí. A já mám tu štěstí, že jsem v životě jaksi se zabezpečil dostatečně, takže já skutečně nejdu do politiky kvůli penězům a jakýkoliv plát, ať už to bude v jakékoliv funkci, bych věnoval na charitu. Takže věřím, že třeba tohle i někteří pochopí. A myslím, že to i pro voliče, pro naše občany bude krásný obrázek toho, kdo chce za každou cenu třeba do Bruselu, kdo si to chce vymínit nějakými jaksi útoky, protože prostě třeba tam má zájem o to, aby byl velmi hezky placen a komu jde skutečně o tuhle zem a kdo je připraven nezištně jí sloužit a třeba i něco obětovat pro to, aby tahle republika šla kupředu a neustále vzad, kam už jde asi posledních 15 let, možná i 20. Ono to málo kdo ví, právě protože tady máme od vstupu Andreje Babiše do politiky. Já jsem prohlašoval, že nebudu v žádném případě volit žádného kandidáta Aspen institutu, ale když se potom ta situace vyvrbila tak, jak se vyvrbila, tak i já jsem to jel hodit Andreji Babišovi a to i když jsem dělal před časem pořad, jak Andrej Babiš ke svým milionům přišel a využíval jsem odtajněné zápisy policejních složek, který ho vyšetřovali za určitý věci. Tak přesto se mu to jel hodit. My jsme samozřejmě bojovali zejména v rámci toho covidismu, protože prostě ten útok na individuální svobody byl šílený. Podali jsme desítky žalob, trestních oznámení. Mám toho celý stoh tady za sebou. Ale samozřejmě se nám nelíbilo, co dělal Adam Vojtěch a pan Primula a tak dále v rámci té vlády Andreje Babiše. Ale víte, mě tohle, co popisujeme tady, jak vlastně vy i já jsme změnili to rozhodnutí, mně to přijde, jestli lidé viděli trilogii Matrix, známou tu sérii, tak tam vlastně dva díly proti sobě bojují lidé a stroje, vedou proti sobě válku, dělají si ty nejhorší možné věci. A ve třetí sérii tam přijde ten virus Agent Smith a ty lidi a ty stroje pochopí, že pokud se nespojí, tak ten virus je vyvraždí všechny. A tudíž i ti, kteří spolu neustále bojovali a vedli válku, tak jim nezbyde nic jiného, než se spojit, aby porazili ještě horšího nepřítele. A já myslím, že přesně taková situace tady je, že prostě ten nepřítel v podobě pěti koalice, která tady nereprezentuje zájmy České republiky a českých občanů, ale zájmy prostě globalistické, zájmy Spojených států a zájmy Německa přes Brusel, protože Brusel je jenom prodlouženou rukou Německa, to víme všichni, tak tohle je prostě ještě to daleko větší zlo. Tohle je to největší zlo, které nás tady skutečně likviduje neustále dál a dál a v podstatě z nás dělá kolonii. To je na tom úplně to nejhorší, že my jsme dneska de facto prostě kolonii západní Evropy a ještě, co je na tom úplně to nejhorší, že my jsme to přijali sami. Nám to nikdo nevnutil. My jsme to přijali sami.
To je jaksi velmi smutné vysvědčení, protože prostě média mají obrovskou moc a dokáží manipulovat lidmi. Proto já, když vyšly ty výsledky, které vlastně všichni říkali, ale vidíte, to stejně jako na Slovensku a ve Francii, a to je software, tak já jsem říkal, ne, kdyby to byl software, tak to jednou nastaví na 55-45, po druhý na 53-47 a po třetí na 51-49 a všichni jsou spokojení. To je důkaz toho, ty podobnost těch výsledků je důkaz toho, že v každé zemi je určitá zhruba stejně veliká část populace, která je snadno ovlivnitelná médií. Hmm. A oni jsou tak zmanipulovaní, že to prostě půjdou hodit komukoliv, prostě komu se jim řekne. Hmm. Před rokem tady vědělo, kdo je generál Petr Pavel, vědělo 1% lidí, a kdo je Danuše Nerudová, věděli možná tak ti studenti, kteří si od ní kupovali diplom. Ale v podstatě v současné době je ta situace taková, že reálně ty volby vyhrávají média. Já když jsem dělal první video po volbách, tak jsem pogratuloval České televizi a mainstreamovým médiím, protože to jsou praví vítězi těchto voleb. Ano, ano, tady, já to říkám taky, tady není demokracie, tady je mediokracie. Ano. Protože média ovlivňují veřejné mínění. A na druhou stranu. Ale mám tady další otázku na to, co by mělo následovat. Protože, jak říkám, ono se zdá, že je dost času, ale ono toho času je málo. Jak byste, pane doktore, jak byste se stavěl, nebo jak se postavíte k otázce zvyšování nebezpečí ukrajinizace země? My tady máme, a to je oficiální číslo, asi 580 tisíc Ukrajinců. To bych řekl, že je hodně neoficiální. No, že podle mě to je velmi podhodnocené. To je oficiální. Jinak se tady říká, že jich je tady mnohem víc. Hmm. Jo, ale to se pomalu blíží k 10%. A když jsem se koukal na takové články o tom, tak oni říkali, že 10% obyvatelstvo dokáže otočit chod státu. Nemáte z toho strach? Podívejte se jenom, co dělá naše vláda. Naše vláda upřednostňuje Ukrajince před českými lidmi. Ukrajinci nemusí platit pobyty, dostávají všechno zadarmo, dostávají peníze, mají přednost u lékařů. Já mám spoustu dopisů od lidí, že se přišli do ordinace a řekl ne, musíte přijít později, protože dneska tady přišli Ukrajinci a ty mají přednost. No, pane Reichle, kde to žijeme? My máme nejlepšího premiéra Ukrajiny na světě. Několik tezí. Ivan Novesky, když si řekl krásnou větu, závidím Maďarům jejich Orbána a závidím Ukrajincům jejich Fialu. Ano, myslím, ano. Je velmi přesně zhodnocené. Já k tomu řeknu stanovisko, které už jsme před časem v podstatě jako první politická strana tady publikovali, protože my jsme říkali, že nebudeme dělat žádné kalkuly a budeme ty věci říkat prostě tak, jak jsou. Buď to lidé ocení nebo neocení, ale nám je jedno, že mainstreamová média nám budou dávat takové nebo onaké nálepky, my prostě ty věci budeme říkat na rovinu a pravdivě. A my jsme řekli prostě tu věc, že ad jedna, pokud měla být nějaká pomoc Ukrajincům, tak měla být pomoc těm, kteří skutečně tou válkou trpí na východě Ukrajiny. Humanitární pomoc v podobě léků, v podobě vody, v podobě obvazového materiálu a tak dále a tak dále. Za těch 5 000 korun, které se tady dávají každému, kdo si sem přijede autem z Užhorodu, tak by se tam zachránilo několik lidských životů. To znamená, jestliže je pomoc, ano, ale těm, kteří skutečně trpí, ne těm, kteří si tady z toho dělají v podstatě biznis. Víte, já to nevyčítám ani těm Ukrajincům. Vůbec. Prostě, kdyby zítra Německo vyhlásilo, že dá každému Čechovi 1 000 euro na hlavu, tak vám garantuju, že fronta na Rozvadově je taková, že tam neprojedete. Ano, to by byla prostě fronta až do Prahy. To je prostě naprosto hloupě nastavený systém té pomoci, který vláda udělala naprosto populisticky, aby získala jaksi ty body u lidí, kteří slepě následují média v tom válečném štvání místo toho, aby zcela jednoznačně pochopili, že jediné, co je v zájmu naší země, je mír. A k tomu jsme vydali zcela jednoznačně prohlášení, kde jsme říkali, je to dohledatelné. Ad jedna, v žádném případě při pomoci a poskytnutí jakékoliv pomoci těm, kteří sem přijdou, z jakékoliv země, nesmí být lidé upřednostňováni vůči českým občanům. Nesmí. Nemůže nic takového nastat.
To je prostě věc, kterou považujeme za zcela zásadní a ten stát ji musí dodržovat, protože prostě se musí starat o české občany na prvním místě a ne prostě o občany jakékoliv jiné země. To není o Ukrajině, to je prostě o jakékoliv jiné zemi. Nechápu prostě, proč Ukrajinci mají mít lepší podmínky než Jemenci, kteří také utíkají z válečného konfliktu. Takže v žádném případě čeští občané musí mít vždycky přednost. No a ta zásadní věc, že prostě každý, kdo má tady poskytnutý azyl z toho důvodu, že utíká před válkou, tak po odpadnutí toho důvodu pro poskytnutí azylu prostě musí být zase mu pomoženo, aby se vrátil na Ukrajinu. Nemůžeme tady za žádnou cenu, protože ta země není nafukovací, aby jsme tady přivítali jaksi další 2-3 miliony lidí, kteří sem přijdou. To není prostě možné. Takže pro mě, my jsme to řekli naprosto jasně, ještě v době, kdy se to vůbec nenosilo a kdy všichni se báli do toho tnout do živého, tak už tenkrát jsme vydali to prohlášení, že je naprosto nezbytné, aby ti lidé, kteří sem přišli kvůli válce, tak aby potom, co ta válka skončí, se zase vrátili na Ukrajinu. Už jenom pro dobro té Ukrajiny. Tam dneska uteklo pomalu 40% populace, tak to přece nemůže ta země fungovat. To znamená, ti lidé by se tam měli vrátit a měli by tu zemi obnovit. Mimochodem, já teda, kdybych někdy jaksi odešel z České republiky, jakože bych neodešel a bránil bych ji, už jenom to je jaksi velmi s podivem, že odchází často muži, tak já, kdyby byla napadená teda Česká republika, tak celá jistě bych neodcházel a bránil bych ji do posledního dechu. Ale i kdybych jaksi teoreticky odešel, tak vám garantuji, že po skončení té války bych se vrátil a pokusil bych se tu Českou republiku nebo přispěl svým dílem k obnovení té České republiky. A mně to přijde, že prostě tohle já ze strany jak si těch lidí, kteří utíkají z Ukrajiny, nevidím, že je to spíš snaha prostě se mít dobře a skutečně si říkám, jestli tedy za každou cenu tady říkáme, pojďme pomáhat Ukrajině, tak je podle mého názoru zcela protismyslné, abychom v tu chvíli podporovali odliv mužů, kteří by prostě za tu Ukrajinu měli bojovat. To je podle mého názoru velmi, velmi diskutabilní. Ano, ano, souhlasím. Další téma, který by mě zajímalo, připravuje se tady zásluhou pana Rakušana nový zákon o potírání jiného názoru, nežli je ten jediný vládní povolený. Už dneska tady máme celou řadu soudních sporů, jenom za vyjádření, máme tady soudní spory za jedinou větu na nějaký sociální síti, máme tady první politické vězně. To, co chtějí udělat, Rakušan, co připravují, tak je opravdu zrůdné. Oni totiž chtějí změnit tu legislativu tak, že veškerá kritika, i oprávněná kritika a faktologicky přesná, by mohla být označená za ohrožení bezpečnosti České republiky, byl by to trestný čin. Co na to říkáte vy jako právník a jako člověk, občan této země a člověk, který stejně jako my tady chceme říkat pravdu? Tak já, tohle je samozřejmě věc, která mě obrovským způsobem zlobí a čílí. Já řadu z těch lidí obhajuju ve většině případů zdarma. Prostě když pan Mareš napíše mail Adamovi Vojtěchovi, že zahajuje s ním řízení o zbavení trvalého pobytu, protože se občané v Čelné za něj stydí, tak jaksi on je odsouzen, zatímco předseda vlády této země může říct, že jsme ve válce a podle úřadu vlády je to jenom metafora. Ano. To je už prostě, už jenom na tomhle tom vidíte, jaká je tady obrovská nerovnost před právem, kdy vlastně ti politici současní můžou říct, co chtějí, kde chtějí. Já jsem podával neuvěřitelné množství trestních oznámení. Petr Fiala pomluva, když říkal, že zablokované weby jsou řízeny a financovány z Ruska. Není to pravda. Celá řada z těch webů nemá s Ruskem vůbec nic společného. Přesto je zablokovali, blíží se jednoroční výročí, že to udělali 25. února. Jasná pomluva, nezájem, nebudeme stíhat. Dělali jsme trestní oznámení na pana Stanjuru, který poslal 74 miliard do ČEZu, aby to poslali na lipskou burzu, protože prostě to je naprostá šílenost, 3 miliardy euro, jak nic, úplně nesmyslná věc, celá v rozporu se zákonem, nic se nestalo.
Dali jsme trestní oznámení na pana Rakušana za toho Putina v pytli na mrtvoli, protože prostě to se, to, žádný normální politik v žádné zemi ne, nedělá, to se nestane ani v Bangladeši. To je prostě jenom u nás, že my jsme takový šílenci, že tohle to prostě tolerujeme. Nejenom, že to není ani trestný čin, ještě mě přes 14 dny přišlo vyrozumění z městské části Praha 7, že to není ani přestupek. Protože údajně to jednání pana Rakušana není společensky nebezpečné, ale pouze nevhodné. A my to tady vidíme dnes a denně, jakým způsobem jsou lidé, kteří jsou na té straně protivládní, tak jsou stíháni, perzekuováni a kriminalizováni a lidé na druhé straně můžou všechno. Oni tady v podstatě píšou, že nás mají zabít. Teď tady pan Přibáň psal, že mě mají někde vycpat v muzeu, mě osobně. Do toho píšou prostě, vyzývají opravdu prostě k násilnostem vůči, vůči té, té naší skupině a neděje se nic. Pak jeden člověk napíše na Twitteru komentář k demonstraci milionů chvílek pro demokracii, kteří to oznamovali, tak napsal, cituji, aspoň už vím, kam s tím samopalem mám jít. A ten člověk byl druhý den kontaktován policií. Druhý den se policie na Twitteru chlubila, že u něj už byla a že si jej pozvala na výslech. Naprosto satirická poznámka, která nehrozí vůbec ničemu. Zatímco pokud tady prostě pan Novotný, pan Přibán, pan Etzler vyzývají opravdu jaksi k tomu, aby na někom byl spáchán násilný trestný čin, tak nikdy nemůžete vyloučit, že to fakt nějakého šílence napadne. Jo? A že to bude udělat. A to, co jsem zažil teď v Plzni v pondělí, tak je prostě zkušenost, kterou nepřeju vůbec nikomu, protože my jsme obhajovali pana Hlávku, který říkal, že nepodáváním ivermektinu a izoprinozinu ta plzeňská nemocnice zabíjí svoje pacienty. Dneska mám 1000 studií k dispozici, to bych přeháněl, ale bylo vypracováno asi 82 studií na ivermektin a celá řada na izoprinozin. S tím, že to skutečně pomáhá naproti třeba remdesiviru, který je zhruba stejně účinný jako aspirin. A přesto prostě ten člověk, i když jsme na prvním, v první instanci dokázali získat zprošťující rozsudek, takže zprostili Pavla Hlávku, pak to šlo na krajský soud do Plzně. Naprosto neuvěřitelné odůvodnění, které jsem nikdy v životě neviděl, které osobně útočilo na soudkyni, která prostě to vedla v první instanci. No a samozřejmě, když se to k ní vrátilo, tak ona v rozporu s jejím přesvědčením, o čem jsem naprosto jsem si tím jist, tak prostě toho Pavla Hlávku odsoudila. Ne sice do vězení, je to nějaká podmínka, ale i tak to je prostě, to je něco šíleného, že tady zapravdu člověk může dostat podmínku. Vždyť prostě vidíme, jak ty takzvané dezinformace se stanou pravdou během pár měsíců. Co až za 2 roky někdo uzná, že ten ivermektin skutečně funguje na ten covid a že se skutečně měl být podávan, tak panu Hlávkovi řekneme, je, pardon, vy jste měl pravdu? No to přece není nic takového možné. Víte, celý tenhle ten akční plán boji proti dezinformacím není nic jiného než ovládnutí médií, protože oni si chtějí za 100 milionů korun kupovat média. Jo? Jestli někdo řekne, my budeme dávat 100 milionů korun nezávislým médiím, tak je to oxymoron, protože pokud někomu dáte 100 milionů korun, tak už není nezávislý. No jistě. Principiálně. 50 milionů korun dají těm fact-checkům, no tak jak asi budou ověřovat fakta, když budou dostávat pěkně 50 milionů od státu. Vytvoří si tam nástroje na blokování nepohodlných webů a vytvoří si nástroje na kriminalizaci těch nejvíc nepohodlných jedinců. A to je prostě institucionální zavedení cenzury do českého práva, které tady nebylo ani před rokem 89. Je to něco, co já absolutně nechápu, proti čemu budu bojovat do svého posledního dechu. A právě proto jsme konec konců vlastně vyhlásili tu naši akci Česko proti bídě na 11. března. Nám mnoho lidí říkalo, vyhlašte to až v září, to už budou lidi naštvaní, to už budou nespokojení, přijde jich vám tam víc. Ale já říkám, já nechci dělat politický kalkul. Ano, politickým kalkulem by bylo lepší počkat do září. Ale já prostě udělám všechno, co je v mých silách, abych aspoň tyhle největší zrůdnosti zastavil. Protože to se nedá nazvat jiným slovem než zrůdnost. To je prostě konec svobody projevu v České republice. Takhle jednoduché to je. Tak pane Rejchle, uběhla první hodina našeho pořadu. My máme teď naplánovanou 15-minutovou přestávku a potom budeme mít prostor na dotazy
našich posluchačů, už tady při SMS-ek přišlo hodně a vám vzkazuju, vaši vážení posluchači, že telefon, závada na telefonu ze včerejšího vysílání s Ivanem Kratochvílem byla odstraněna. Už jsme si to odpoledne odzkoušeli, funguje to dobře, takže můžete telefonovat a psát i SMSky na telefon 731 720 756, ale to až od 8:45, kdy se zase s panem Jindřichem Reichlem uslyšíme. Pane Reichle, zůstaňte prosím připojený a ve 8:45 se opět uslyšíme, ano? Jsem na značkách. Díky.
postávám a sleduju ten děj. Z procitnutí dostává mě cizineckej rej. Autobusu dojem mám pak, že to nejsem já. Kdo se tady jako doma cítit má, říkám se. Kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, snad by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe bránit neuměl. Tak si k větvím zaskočím pro cigaret pár. Kousek vedle je hněčin, o ní kebaby stán. Černoch mi pak za rohem slevu vnucuje. V bordelu, kde Aziatka Katě stahuje, říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Přátelé, zvědavě se ptám, kolik barev na těle ještě nepotkám. Kde se berou, odkud jsou a kam spěje má zem. V Čechách jsem se narodil, ale jsem tu cizincem. Říkám si, kdyby táta ještě žil, viděl to, co já, zrak by se mu zamlžil a slyším, jak povídá. Říkal by, podívej se, chlapče můj, jak dopadla zem, kterou jsem já jen pro tebe ubránit neuměl. Co rodnou nazývám, tolik lidí život za ní položilo. Já se teď sám sebe ptám, čím to, že češství se z nás vytratilo. Kam poděla se soudržnost, kam zmizel onen chor, ten chor, co o sjednocení zpívá, což morálku vlastenců napadl mor. Slepý je národ, když tvrdí, že se dívá. Teplá voda teče a plyn dává jasný plamen,
Proč zaobírat hlavu starostmi, co bolí? Mám snad jenom já na duši kámen, co mysl tíží a páteř drolí? Ne, nepřestanu budit vaše svědomí a city, zvlášť v době, co nastává, mý drazí. Naše domovy brzy budou jen kryty a za nimi násilníci a vrazy. Zůstaň mým domovem bez bojů a válek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Prosím, zůstaň mým domovem, křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem, mou vlastní matku má. Místo jednoty, pokory, síly a rozumu vládnoucí tělesa kapsy své mastí. Hledáme hodnoty ve slevách v konzumu a zabranou ve třelci zbrojí svou chrastí. Až naše památky, klenoty předků, ruiny a popel se na dobro promění, budeme zpívat si těchto pár řádků se strachem v slzách, tiše a potají. Později prstem vlasti zrádce značit. Vlastí už nebude tvá rodná zem, kterou nám předali dědové naši, vybojovanou proti všem. Snad jednou můj hlas uslyší celý ten národ, pro který dýchám. Až výbuchy světových velmocí utiší, zakřičí tato prosba má do ticha. Vlastní matku má. Prosím, zůstaň mým domovem. Zůstaň mým domovem. Křičím teď do dálek. Zůstaň mým domovem. Mou vlastní matku má. Máme po přestávce a já volám pana Jindřicha Rajchla. Pane Rajchle, slyšíme se? Ano, ano, připraven. Tak ještě jednou dobrý večer přeji. Dobrý večer. Ještě jednou všem divákům, kteří nás poslouchají. Moc jim za to děkuju, že netráví čas někde s rodinou nebo u filmu, kde by mohli a poslouchají nás, protože to je ten nejlepší důkaz toho, že to myslí s naší zemí upřímně a vážně a proto jim za to opravdu ze srdce děkuju. A je jí hodně. Těch posluchačů. Tak mám tady první telefonát, tak já zkusím telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, slyšíme se. Moment, vypnu si poslech, ať nás to neruší. Dobrý večer, je mě slyšet dobře? Ano, je vás slyšet dobře. Martin Pavlík z Valašské Meziříčí. Pozdravuju všechny přítomné pana Rajchla a všechny posluchači. I vás, pane Kapale. Pane Rajchle, my jsme se potkali mezi Pustevnama a Radhoštěm v loni na podzim nebo když jste navštívil Beskydy. Tak jsme se potkali, já, vy, vaše manželka, moje kamarádka. Oslovil jsem vás, řekl jsem, nejste vy ten pan Rajchl, podali jsme si ruce, vyměnili jsme si pár vět. Možná si vzpomínáte, ale asi ne, to je jedno.
Vzpomínám. Upřímně se přiznám, že už si přesně nevybavuju, jak si obličej, ale pamatuju si, že jsme se tam potkali. To je vzpomínka, kterou mám pořád jako v hlavě za sudo. To jsem rád. No, řeknu vám něco hodně podobného, co jsem řekl před časem Tomio Okamurovi taky v přímém přenosu na Svobodném rádiu. Za prvé, byl bych velice rád, kdybyste se tady někdy potkali ve studiu, abyste si spolu popovídali a s náma společně. Za druhé jsem ho vyzval, ať udělá maximum pro to, aby, až zase budou nějaké volby, důležité, ať udělá koalici s váma. Takže si touto cestou dovoluji vyzvat vás k tomu samému. Přeju vám hodně štěstí, hodně sil. Naschle, mějte se krásně, přepínám. Díky, naschle. Tak, pane Rechle, jenom to, že pán posluchač říká to, co my tady říkáme, když tady u nás je Tomio Okamura, tak mu to říkáme opakovaně. No, tak říkám, uvidíme, ono času je ještě dost a v politice platí opravdu nikdy, neříkej nikdy a uvidíme, jak se to celé vyvrbí, těch variant je podle mého názoru celá řada, každopádně to, co je prostě nejdůležitější a to je opravdu apel na to semknutí a já hlavně bych chtěl zdůraznit to, co jste řekl vy vlastně v té první části. To, kde začíná spolupráce, nebo jakákoliv bych řekl, věc, která nebo nějaké jaksi společné působení je u toho, že prostě na sebe navzájem neútočíte. Přesně a tak, ano, ano. To je podle mě, to je úplně klíč a znovu říkám, ať se každý podívá, já pokud se bavím o jiných stranách, tak pouze pokud se mě na to někdo dotáže. Jinak nekritizuji, neútočím na nikoho a v podstatě si myslím, že je to hloupé, že je to krátkozraké a že to ve finále nepřinese nikomu nic, že jediné, co tím dosáhnete, je to, že znechutíte ty voliče a oni nepůjdou volit vůbec nikoho. Takže z tohoto pohledu klidně mě prosím sledujte dál. Pokud se mě přímo někdo nezeptá na nějakého jiného politika nebo na nějakou jinou politickou stranu, tak já nezaútočím na nikoho. Teď myslím samozřejmě z naší scény na pana Fialu a pana Rakušana, paní Pekarovi, ty budu dávat za uši, co to jenom půjde. Ale z té naší scény, z té antiglobalistické scény, skutečně já, když se na to podíváte, neútočím na nikoho. Máme tady první SMSku. Tak ji přečtu. Dobrý večer, pane Kapal, vám i panu Jindřichovi. Tak dneska je to super, protože poslouchám vás oba dva. Dneska to mám dva v jednom. Děkuji vám oběma za vaši práci a nezbývá než věřit a doufat, že se lidé budou probouzet. Hezký večer, píše paní Silvie z Ústí. A ještě se zapomněla zeptat, píše tady, jestli se dá přihlásit někde do autobusu směr Ústí nad Labem Praha a zpět. Moc děkuji, Silvie z Ústí. Já teď takhle z hlavy nevím, protože dneska mě přišlo ale mraky zpráv z různých koutů země, že se jedou autobusy v nějaký čas a podobně. Každopádně bych doporučoval všem, aby sledovali, kteří chtějí přijet a chtějí využít těch autobusů, aby sledovali tu naši stránku Česko proti bídě. My jsme tam včera přidali aplikaci, která se jmenuje BlaBlaCar, tak hezky, a to je aplikace, kde vlastně můžete napsat, že jedete autem z určitého místa v tolik a v tolik hodin a lidé se můžou jaksi přihlásit, co by spolucestující a třeba se podílet na nákladech na tu cestu. Takže aby třeba nejel člověk sám nebo ve dvou, tak může jet ve čtyřech a v tu chvíli ho to vyjde na polovinu. A budeme na té stránce i zveřejňovat vlastně jednotlivé autobusy, odkud pojedou, v jaký čas a podobně, takže určitě prosím sledujte tu stránku, my to budeme dělat postupně, protože znovu říkám, včera my jsme byli s panem profesorem Beranem v Náchodě a tam byl jeden místní podnikatel, kterého to nadchlo natolik, že prostě přišel za organizátorkou a řekl, že ze svého zaplatí jeden autobus a řízky do toho autobusu. Takže ono to prostě tak nějak organicky přibývá, takže poprosím sledovat tyto stránky a my to tam budeme postupně zveřejňovat. Případně moje facebookové stránky, já tam samozřejmě také budu tyhle informace postupně dávat. Jinak, pane doktore, já tady tvrdím, že my jsme dneska v době, kdy jsme na začátku druhého národního obrození. A proto připomínám těm všem lidem to, co máme napsané na oponě Národního divadla. Kdo tam ví, tak mi to, kdo tam byl, tak mi to dá za pravdu. Národ sobě.
A ten národ sobě by měl v současné době dávat všechno to nejlepší, co v každém z nás je. Protože se jedná opravdu o naše bytí a nebytí. Souhlasím, je to, víte, já vždycky říkám, že náš národ přežil horší časy, přežil Rakousko-Uhersko, přežil nacismus, přežil komunismus, ale bylo to také proto, že tady vždycky se našly osobnosti a nemalá část našich obyvatel, kteří se prostě dokázali za tu zem postavit. Alois Rašín, jemu bylo za dob Rakouska-Uherska vyhrožováno trestem smrti, uvězněním a trestem smrti. Přesto prostě z toho neustoupil a pokračoval dál. A ti lidé byli v daleko větším riziku. To nebylo o tom, jestli přijedou nebo nepřijedou na Václavské náměstí, ale ti lidé byli prostě ochotní udělat pro tu zem maximum, včetně toho, že riskovali svoji svobodu a svůj život. A my dneska nemusíme naštěstí ještě riskovat tolik, byť možná, že se něco takového na nás žene, ale to v tuhle chvíli nedokážu predikovat samozřejmě, co všechno se může stát. Nicméně, já už jsem to použil dneska v tom svém videu, použiju to znovu, ve filmu Statečné srdce, kdy William Wallace stojí v podání Mela Gibsona před těmi skotskými válečníky a oni říkají, no ale co my tady můžeme prohrát a nás můžou zabít. Tak on říká, můžeme prohrát, můžou vás zabít, ale garantuju vám, že když teď odejdete a budete žít ještě 30 nebo 40 let, tak jednou na smrtelné posteli byste dali všechny svoje dny za to, abyste se v dnešní den rozhodli jinak a do toho boje šli. A já myslím, že je to úplně stejné teď, že ti, kteří z nějakých malicherných důvodů se rozhodnou nejet, nepodpořit to, takže budou za pár měsíců si říkat, kdybych tenkrát do té Prahy jel, možná by to bylo jinak. Takže určitě prostě říkám všem, tahle demonstrace není o Reichlovi, ta demonstrace není o straně pro, ta demonstrace není ani o tom, že by měl někdo někoho volit, ať ti lidé potom si sami rozhodnou a volí, koho chtějí. Tahle demonstrace je prostě o tom, že se musíme postavit té morální bídě, která plundruje naši zem. To je to nejdůležitější. A postavit se za svoji zem. Nejezděte tam kvůli Reichlovi, ani kvůli Zvěrte Kampové. Jeďte tam kvůli sobě. Kvůli sobě a kvůli budoucnosti svých dětí. Další SMS-ka. Dobrý večer. Pochody za mír u nás zatím nejsou, ale už před Vánoci začalo v některých městech a obcích svícení proti válce a Fialově drahotě. Podrobnosti jsem posílala tento týden na e-mail studia Berlín. Možná by stálo za to tuto aktivitu zviditelnit. Zdravím, Kateřina Králová. Paní Kateřino, já si na to Zdenka zeptám a když tak to potom nějak budu zveřejňovat. Tak. My tady jenom chci říct, že my na té akci spolupracujeme s několika spolky, které se snaží v podstatě o to samé. A já bych chtěl poděkovat těm lidem, kteří za těmi spolky stojí, že vlastně nezištně tu akci podpořili, aniž by trvali na nějakém čase na pódiu nebo podobně. Vůbec nic za to nechtěli, prostě jenom nezištně to došli podpořit. Konkrétně je to Matěj Gregor z Odchod EU, konkrétně je to Jirka Černohorský s jeho sdružením ČSR, se kterým jsme si dlouho nemohli jaksi přijít na jméno, všichni to, nebo kdo sleduje naši scénu, tak to ví, že jsme se navzájem jaksi trošku škorpili, ale realita je dneska taková, že prostě my jsme si napsali, vyříkali jsme si to a pochopili jsme, že prostě v tuhle chvíli není čas bojovat mezi sebou, protože jinak prohrajeme všichni. A je to taky Petr Bílý, který dělá tu iniciativu krajských referent, se kterým budeme spolupracovat a umožníme mu postavit si tam svoje vlastní stánky na podpis těch referent, protože si myslím, že každý z těch lidí má stejný cíl, každý má jinou cestu, já se to snažím dělat přes tu politiku, oni přes nějaký třeba aktivismus nebo přes ty krajská referenda, ale cíl máme všichni společný. A to je podle mě mého názoru to nejdůležitější, abychom respektovali to, že máme třeba jiné cesty, ale uměli se sjednotit na tom, že máme stejný cíl. No a té řady těch podporovatelů té demonstrace 11.3. se tímto pořadem také řadí Svobodné rádio a budu to tady ještě opakovat několikrát, aby to vešlo hodně do povědomí lidí. Já za to děkuju a vlastně my máme spolu podobnou historii, protože vy jste se na mě zlobil kvůli tomu, že jsem vám neposkytl právní pomoc, když jsem to slíbil a pak jsme zjistili, že jste mi to poslal na špatný e-mail. Ano, ano. Ale
místo toho, aby jsme se na sebe zlobili nebo nějakou dobu, já jsem vlastně nechtěl nějakým způsobem otevírat nějaký konflikt a vlastně pak jsem vzal telefon a napsal jsem vám, že se domnívám, že došlo k nějakému nedorozumění, protože já jsem vlastně vůbec tu informaci nedostal a naopak jsem se sešel s panem Šifrinem a tomu jsem nějaké rady dal, takže skutečně prostě namísto toho, aby ti lidé často spolu bezhlavě válčili, tak je lepší si napsat, zavolat a oni se celé řady těch nedorozumění vysvětlí. Takže myslím, že i tohle to jsme si dokázali vyříkat mezi sebou a já za tu podporu děkuju. Vážím si toho, protože skutečně teď si myslím, že není čas prostě, tak jak říkám opakovaně, hledat to, co nás rozděluje, ale najít to, co nás spojuje, protože jinak prohrajeme úplně všichni. Přesně tak, máte naprostou pravdu. Dobrý večer, další SMSka. Prosím, kde najdu návod, vzor na odvolání proti povolávacím rozkazu? Děkuji, paní Pálková píše. Ano, je to na našem webu stranapro.cz, to znamená www.stranapro.cz. Tam je sekce ke stažení v menu, když si kliknete na ke stažení, tam máme několik vzorů různých, které jsme v průběhu času skoncipovali pro lidi zdarma, tak aby prostě mohli využít, protože aby nemuseli chodit ke svým právníkům a podobně, ale mohli si to prostě jenom stáhnout, vytisknout a podepsat. Takže tam si to můžete stáhnout, je tam potřeba doplnit samozřejmě vaše údaje, jméno, příjmení nebo vašeho syna, kohokoliv, trvalé bydliště a další věci. A znovu upozorňuji, musí tam být úředně ověřený podpis, prosím vás pěkně, to je důležitá věc, úředně ověřený podpis na poště, na checkpointu. A je nezbytné to odevzdat do 15 dnů v případě, že bude vyhlášen stav ohrožení státu nebo válečný stav. Takže teď v tuhletu chvíli je to dobré to stáhnout, případně si ověřit ten podpis a mít to doma někde v šuplíku pro případ, že by to bylo potřeba. Já si pevně přeju, velmi si přeju, aby to potřeba nikdy nebylo, ale jeden nikdy neví tady u nás. Já musím říct, že po době covidové jsem odstranil ze svého slovníku slovní spojení, že něco není možné, všechno je možné. Takže je lepší být připraven než překvapen a tam si to můžete stáhnout, doplnit a úředně podepsat a potom odevzdat na příslušné krajské velitelství, krajské vojenské velitelství. To znamená, pokud jste z Ústí nad Labem, tak do Ústí nad Labem, pokud jste z jižních Čech, tak do Českých Budějovic na ta krajská velitelství. Další velmi zajímavá SMSka. Dobrý večer Svobodnému rádiu, hostu a posluchačům. Můj názor je, že válka mezi Ukrajinou a Moskvou je válkou územní, do které USA vtáhly celou Evropskou unii. K březnové demonstraci v Praze je otázka, nemělo by se jí zúčastnit a podpořit hlavně těch 2 miliony důchodců? Jde přece i o ně, nebo ne? Já tam budu, píše Mirek Vaněk. Děkuju. Já musím říct, že smekám před všemi důchodci, protože ta podpora těch seniorů je neuvěřitelná, je extrémně silná a to se těžko vyjadřuje slovy. Prostě ti lidé už by mohli říct, ať si to vybojují ty mladí a my už máme život za sebou, my jsme pro tuhle zem odvedli to, co jsme měli a už si budeme užívat svého důchodu. A prostě oni jsou velmi, velmi aktivní, protože oni si ještě pamatují tu totalitu, oni vidí ty paralely, které jsou naprosto totožné, naprosto. Ten jazyk je úplně stejný, prostě tak dřív tady byli imperialističtí štváči, teď jsou tady míroví štváči a proruští kolaboranti a tenkrát to byli agenti Spojených států amerických. Ten slovník je úplně stejný, jenom se otočily světové strany. A ti lidé si to moc dobře pamatují a prostě i přesto, že už mají ten seniorský věk, tak jezdí, podporují, vylepují letáky a kdybyste teď tady byli, tak byste viděli, jak se hluboce klaní mají k zemi, protože tihle lidé jsou naprosto úžasní a já vidím velmi často pořady v televizi, které mě neskutečně zlobí, neskutečně. Kdy ty reportéři ČT zejména a 168 hodin se snaží dělat zejména ze seniorů hlupáky, kteří podléhají nějakým konspiračním teoriím a dezinformačním webům. A že ti mladí to vlastně ví správně, že oni jsou ti chytří, kteří by měli vlastně ty svoje rodiče a prarodiče vychovávat. Nic nemůže být pravdě vzdálenější. Ty lidé naopak prostě nejsou jenom otroky mainstreamu. Ty lidé si velmi často získávají informace z mnoha dalších pramenů,
než jenom z toho jednoho, z té svaté bedny, a ti lidé z hlediska svých životních zkušeností a z hlediska své intuice mají daleko lepší vhled do té problematiky, než právě těch vnuci, kteří si myslí, že jsou znovu povoláni k páchání dobra, tak jako byli svazáci v tom minulém režimu. Takže obrovská poklona před důchodci a musím říct, že tahle skupina je pro mě tím nejpozitivnějším překvapením, které jsem tady viděl, protože znovu říkám, oni by nemuseli a přesto za tu zem bojují a já si toho neskutečně vážím. Další SMS-ka. Dobrý večer, pane Reichle. Dvě otázky. Považujete to, co se tu děje, za McCarthyismus? Kdo byl pozván na demonstraci z řad marxistů? Já nejsem komunista, ale rozhodně nejsem antikomunista. Mám k tomu samozřejmě desítky a stovky důvodů, pochopitelně vlasteneckých. Tak proto se ptám, děkuji a zdraví Petr z Dětkase. No, dobrá otázka. Víte, prostě ta komunistická strana, ať chcete nebo nechcete, tak ten cech z minulosti má. A právě to, co jsem tady říkal, že ono to bylo de facto stejné, tak prostě nemůžete bojovat proti novému zlu se stranou, která tady způsobovala to zlo staré. Prostě ty paralely jsou tady opravdu obrovské. RVHP bylo to samé, co Evropská unie. To se plánovalo na pětiletky, tak dneska Evropská unie už plánuje až do roku 2035. Ona to dotáhla ještě dál, ty pětiletky, které prostě mělo RVHP. A mnoho dalších společných znaků bychom tady našli, ale prostě já jako člověk, který bytostně ctí individuální svobody a lidská práva, tak prostě mám opravdu problém v tom, jak si bojovat za to se stranou, která prostě tady ta práva 40 let potlačovala. Tak to prostě je, že celá řada věcí, jak si můžeme dneska říkat, že přístup průmyslu a k některým věcem byl lepší než ten současný, jistě, ale co se týče prostě potírání práv, cenzury a dalších věcí, tak to tady prostě bylo. To nelze jaksi zamlčet. A já myslím, že prostě neohlížeme se do minulosti, hleďme do budoucnosti. Tady je obrovské množství významných osobností, lidí, kteří prostě pro tuhle zemi odvedli mnoho a mnoho, a lidí, kteří jsou skutečnými patrioty a kteří jsou prostě připraveni za tu zem bojovat. Já za všechny vždycky jmenuju prostě pana profesora Jiřího Berana. Pan profesor Beran je nejvýznamnější kapacitou v oblasti vakcinologie v České republice. Kdyby na vteřinu byl ochoten jít do korupčního jednání, tak za to, aby on propagoval ty vakcíny veřejně a tak dále, tak by dostal spoustu peněz, neuvěřitelného mediálního prostoru a všichni by mu tady klepali na rameno, že on je ten nejlepší. A on prostě přesto nezradil to svoje přesvědčení a radši se nechává dehonestovat, pomlouvat a byl v podstatě vytlačen ze všech mainstreamových médií, protože prostě stojí za tím, čemu věří. A to je pro mě nejlepší důkaz, že si ho nekoupí nikdy nikdo. Prostě mnoho lidí vám může slibovat, že si je někdo nekoupí a pak přijde dobrá nabídka a oni kývnou. Ale pan profesor Beran už na takovouhle nabídku 1000x kývnout mohl a neudělal to. A to je prostě věc, kdy už vidíte, že ten člověk má natolik pevný morální charakter, že prostě nikdy nepodlehne a nikdy neudělá něco, co je v rozporu s jeho přesvědčením. A tihle lidé, podle mého názoru, by měli tuhle zemi vést, protože to jsou lidé, kteří opravdu tou morální bídou netrpí. Já bych ještě dodal, že naprosto stejná je paní doktorka Soňa Peková. Víte, já to absolutně souhlasím. Já, paní doktorka je naše registrovaná podporovatelka, za což mám obrovskou radost a já si ji hluboce vážím, té dámy. Musím říct, že vždycky, když někde mluvím o tom, jakým způsobem je potřeba se vypořádat s tím minulým obdobím, to není o tom, že někteří lidé se nechali očkovat, řada z nich k tomu byla donucena. Tady je prostě zase si potřeba uvědomit, že oni naschvál chtěli postavit neočkované proti očkovaní. Naschvál. Oni chtěli ten konflikt vyvolat mezi námi, aby očkování nesnášeli neočkované a neočkování očkované. A potřeba je si uvědomit obě dvě ty skupiny, že tím skutečným nepřítelem je nejenom ta vláda, ale ti loutkáři, kteří je vodí za ty šňůrky a kteří jsou skutečnými pachateli téhleté neuvěřitelně temné doby. A jedna věc je potrestat všechny ty viníky, kteří se tady napakovali nehorázně na lidském neštěstí obchodem s rouškami, obchodem s testy a podobně.
A druhá, neméně, pardon, zrovna tak potrestat ty, kteří se tady dopouštili segregace a ponižování a odebírání práv neočkovaným občanům. A druhá věc, neméně důležitá, je rehabilitovat lidi, kteří se hrdině postavili proti tomuhle režimu. Pan profesor Beran, paní doktorka Peková, pan profesor Turánek, paní doktorka Krátká, paní doktorka Zelená, mohl bych jmenovat dál, tihle lidé, Lukáš Polert a tak dále, tihle lidé musí být rehabilitováni, musí ten stát se jim omluvit a říct, bylo to neférové vůči vám a my se vám omlouváme. To je nezbytné, abychom udělali, jinak prostě půjdeme s touhle zátěží dál a zase nás jednou dožene. Tak máme tady další telefonát, dobrý večer, teď už můžete hovořit. Dobrý večer, Václav od Plzně. Zdravím, fandím, podporuji a mám jednu takovou otázku spíše ze života. U nás ve firmě pracuje Ukrajinec, který už tady žil 2 roky před vypuknutím toho konfliktu a je to velice šikovný člověk a ťák. A když by náhodou došlo v Česku k nějakému honu na ukrajinské rekruty, bylo by smysluplné odvést ho do Rakouska. Rakousko je neutrální a není v NATO. Měl by tam lepší vyhlídky. Dobře, děkuji, poslouchejte v rádiu odpověď. Ano, jo, ano, těžko říct, jak se to bude vyvíjet, protože ty státy mohou používat jaksi různé metody. Já skutečně v tuhletu chvíli predikovat, co se stane, jestli dojde k nějaké eskalaci, nějaké provokaci úmyslné, aby ještě další věci se staly. To všechno je možné. My budeme průběžně samozřejmě těm lidem pomáhat postihnout všechny myslitelné varianty, které mohou nastat. To opravdu není možné, ale vždycky, když něco nastalo, tak my jsme reagovali jaksi velmi pružně, velmi rychle. Takže například právě v momentě, kdy byla tady vyvolána ta panika, strach z toho, že by někdo mohl být povoláván, tak my jsme to odmítnutí té branné povinnosti měli na tom webu druhý den. Takže my jsme připraveni a budeme to dělat dál, pomáhat těm lidem právními radami a případnými dokumenty ke stažení, tak aby se mohli bránit všemožným těmhletěm nesmyslným nápadům naší vlády a těch lidí, kteří tu vládu řídí. Takže teď v tuhletu chvíli na to nedokážu odpovědět, protože nemám dostatek informací, ale pokud by něco takového nastalo, tak prosím zase sledujte můj Facebook, sledujte náš web a my určitě bychom zase přišli s nějakou pomocí, tak aby byla velmi efektivní, rychlá a účinná. Pokud mám informace ze sněmovny, tak prezident ukrajinský Zelenský požádal všechny státy, kde se nacházejí ukrajinští běženci, aby muže v braném věku, aby je deportoval do Ukrajiny, ale naše vláda na to vůbec nereagovala, ostatní také ne, jediný, kdo na to reagoval, že dělá soupisy těchto mužů, tak jsou Poláci. Takže tyhle ty informace, ale o tom, že by naše vláda na to nereagovala vůbec, takže zatím se tady nic takového dít nebude. Jasně. Tak jdeme dál. Já říkám, jako, víte, tady nevíte dne a hodiny. Já znovu říkám, kdybyste mě před 3 lety někdo řekl, že budeme tady pobíhat všichni v rouškách po lese a zavírat školy a nepřístupňovat neočkovaným hospody, tak bych vám řekl, že jste se zbláznil, že to není možný. A vidíte, prostě stalo se. Takže je potřeba být to obezřetní a znovu říkám, a to platí obecně, my pořád děláme to, že jakmile cokoliv nastane, tak se okamžitě snažíme do druhého dne těm lidem poskytnout nějakou radu, pomoc nebo formulář, který prostě mohou použít k tomu, aby mohli bránit svá práva. A budeme to dělat dál samozřejmě. Tady je hezká SMS-ka taky od našeho věrného posluchače. Dobrý večer, pánové, perfektní pořad. Nemám otázku, poněvadž bylo řečeno úplně vše podstatné. A díky za to. Jsem jen sarkasticky. Co náš generál Pávek, nyní vypískaný prezident, já podotýkám, vlastně se to v Karlových Varech při hokeji, tak až bude vlastenecká vláda, a doufám, že bude, opět převlékne kabát v pořadí po třetí a půjde s proudem. Díky, váš věrný posluchač Jiří Šmahel, Cheb pod Hradí.
No, vtipné to, já už jsem to říkal někde, že nejhorší na tom je, že kdyby, teď se pouštím do alternativní historie, kdyby nebyl listopad 89, ten komunistický režim by nepadl a pokračoval by dodnes, tak by možná Petr Pavel byl prezidentem i za toho komunistického režimu. To je na tom to nejhorší, protože on v podstatě byl tím rozvědčíkem, tím nadějným mladým kádrem, on by si svoje odsloužil, pak by se někde dostal do nějakého politběra a možná by dneska ústřední výbor KSČ ho navrhnul na prezidenta. Prostě to je neuvěřitelné, že vidíte oportunismus, kariérismus, kdy za jakéhokoliv režimu by ten člověk prostě se dostal na tu svoji funkci. A v těch Karlových Varech to vypískání přišlo asi logicky, protože to je region, který obrovským způsobem trpí tou nesmyslnou politikou současné vlády, kterou reprezentuje Petr Pavel, protože zažil obrovský odliv turistů nejenom z Ruska, ale i z Číny. A v momentě, kdy prostě pan Pavel dva dny po svém zvolení volá na Tajvan a de facto tím zničí veškeré naše vztahy s Čínou, no tak jako to se nemůže pak divit, že ho někdo vypíská. To je, bych řekl, docela logická reakce. Já musím říct, že mě zase fascinovalo, jak média dokáží ovládnout mysl těch lidí a že ti lidé zase znovu naletí na to, že to je ten správný jediný kandidát. Prostě pokud někdo neprocitl po tom, že nám tady celou dobu, celou tu kampaň sliboval, že bude vyjednávat mír a že on vždycky vyjednával mír, že generálové vyjednávali mír a že mír vyjednávali právě generálové a nikoliv obchodníci se zemědělskými produkty, čím samozřejmě myslel pana Babiše, a že on ten mír jako bude vyjednávat a za dva dny po svém zvolení řekne, že na to musí být odvážnější a poslat Ukrajině všechno, kromě nukleárních zbraní. Mm-hmm. Tak ten člověk porušil všechno, co sliboval za dva dny. On to popřel. On popřel sám sebe dva dny po svém zvolení. To je historický rekord ve znemožnění sama sebe a v popření všech předvolebních slibů, které dával. Kdyby tohle řekl v průběhu té volební kampaně, že bude prosazovat to, aby Ukrajině se poskytly všechny zbraně, včetně stíhaček, kromě nukleárních zbraní, tak ty volby možná dopadly jinak. Mm. A bylo jednoznačné v tu chvíli, on dva dny po volbách v podstatě jinými slovy řekl, obelhal jsem vás. Obelhal jsem vás všechny. A já myslím, že prostě ten pískot přišel naprosto přirozeně a že se dočká dalšího pískotu, protože ti lidé pochopili, že byli totálním způsobem prostě zmanipulováni a obelhán. No a dneska po něm hodil nějaký, někdy zase byli, hodil po něm nějaký člověk vajíčko a hned byl zatčen policií. Ale pane Reichle, vysvětlete mě a posluchači. Já jenom chci říct, že jsem proti všem formám násilí. Já vždycky tvrdím, že nejlepší je opravdu tu sílu projevit tím, že prostě jim ukážeme, že my jsme lepší než oni. Že když oni na mě útočí tím a říkají, že bych měl být někde vycpán v muzeu a že bych měl být zavražděn a buchví co ještě, tak já na to neodpovídám podobným způsobem. My přece se nebudeme snižovat k tak ubohým útokům. My máme tu výhodu, že na naší straně je pravda, na naší straně i kvantita lidí, kteří věří v ty základní hodnoty, jako je prosperita, mír, bezpečnost a svoboda přeci. Tak pojďme jim to ukázat slušným způsobem, třeba tím vypískáním, ale zejména tím, že jim ukážeme, kolik nás tady je, že to, že nám pořád tvrdí, že je to nějaká malá omezená skupinka proruských dezolátů, tak jim pojďme ukázat, že to není pravda. Pojďme jim to přímo do očí ukázat, že je nás tady strašně moc a že nejsme žádní proruští dezoláti, ale lidé, kteří milují tuhle zem a už z úcty k předkům, kteří za ní bojovali, protože to, že tady dneska máme Českou republiku, že máme českou vlajku, že máme naši hymnu, že máme naši měnu a to, že tady vůbec jsme, to není samo sebou. My jsme uprostřed dvou obrovských národů a přesto jsme pořád tady s vlastní svébytností díky našim předkům, kteří bojovali hrdině za tuhle zem, za její suverenitu a za její svrchovanost. A já myslím, že je naše povinnost tohle, na tohle navázat. Víte, já jsem byl na besedě v Plzni a když jsme domluvili a byl prostor pro otázky, tak se tam zvedl vojenský pilot, pan Václav Vytvar, který ještě létal už také důchodce, který ještě létal s těmi hrdiny z druhé světové války, s těmi nejvýznamnějšími SS z RAE. A on se zvedl a říká těm lidem, víte, pan Reich vás tady žádá, abyste přijeli. A já vám říkám se vší vážností, že je to vaše povinnost tam dojet.
pokud máte rádi tuhle zem, je to vaše povinnost a vy tam musíte jet. A on to řekl tak vojensky a tak striktně a jednoznačně, že ti lidé úplně zůstali mlčet a koukali na něj, jakým způsobem může takhle takový člověk prostě předvést tu pořád, tu čest a tu hrdost na tenhle národ a na naší zemi. Bylo to neuvěřitelně silný okamžik, silnější než všechno, co jsem tam řekl já, musím říct. A ti lidé zůstali jenom koukat a začali mu tleskat. Úžasný, úžasný moment. A já to cítím úplně stejně. Já to necítím tak, jako že tady něco dělám, jestli můžu nebo nemusím. Já tím, že jsem právník, mám 20 let stejnou manželku, 3 krásné děti a tak bych si mohl užívat a stejně jako mnoho dalších lidí v téhle zemi říct, ať si to zařídí někdo jiný. Ale já to prostě cítím jako povinnost. Já to opravdu bytostně cítím jako povinnost vůči našim předkům a i vůči svým dětem, protože jednou se jim chci podívat do očí a říct jim alespoň to, že jsem dělal, co bylo v mých silách. A to je pro mě ta nejdůležitější motivace, proč tohle všechno dělat. Máme tady další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer přeji. U telefonu Maximilian Krnov. Zdravím vás, pánové, oba dva. Měl bych prosím jednu otázku na pana doktora Reichla a to je záležitost povinných datlových schránek samozřejmě, že ano. Jsem byl ohlášený nebo kontaktovaný ministerstvem vnitra a vnitřně jsem se rozhodl, že chci zůstat offline a rád bych věděl, jak se tomu bránit a jakým způsobem se nepodvolit tady tomuto nátlaku. Děkuji vám. V dané situaci je to velmi složité, protože skutečně vláda vydala ten zákon. Můžete samozřejmě sáhnout k takovému tomu pasivnímu odporu, že si nebudete přebírat tu poštu, kde je ta datová schránka zřízená. Nicméně oni v podstatě si ten zákon udělali tak šikovně, že nakonec vás tomu stejně dotlačí a můžou vám z toho hrozit negativní právní konsekvence, pokud si tu datovou schránku nezaložíte a nezaktivujete. Je to strašidelná věc. Já jsem říkal, že v podstatě v jednom svém příspěvku, který měl obrovské množství lajků na Facebooku, že chci, aby do České ústavy, respektive do České listiny základních práv a svobod byly přijaty 4 další práva. První je právo platit českou korunou, v žádném případě tady nesmí být euro ani jakákoliv jiná měna. Prostě to není jenom o tom, že o ekonomických faktorech, to je i o tom, že vlastní měna je určitým symbolem svrchovanosti a samostatnosti té země. Nemůžete nechat svoji měnu řídit někoho jiného. V tu chvíli už nejste suverénní stát. Druhé to právo je právo platit v hotovosti. Hotovost je nesmírně důležitá záležitost, je to výraz určité svobody a je to pojistka před tím, aby tady zaváděli CBDC měny a digitální eura a všechny tyhle ty nesmysly, protože v tu chvíli, když ovládají vaši peněženku, tak ovládají i vás. To je nová forma digitálního otroctví. Třetí věc je právě právo zůstat offline. To znamená, kdo chce, nech komunikuje se státní správou, prostřednictvím datových schránek, internetu a tak dále. Ale kdo nechce, tak tomu nesmí být nucen. Nesmí být nucen za žádných okolností a je to nesmírně důležité právo, které je rovněž výrazem individuální svobody každého jedince. A čtvrté právo je právo odmítnout výkon branné povinnosti, pokud je tato vyžadována na území jiného státu, než je Česká republika. To jsou podle mě 4 základní svobody, které by měl mít každý občan České republiky k dispozici a jsou pro mě natolik esenciální, že by měly být zakotveny do listiny základních práv a svobod. Takže teď v tuhle chvíli se tomu můžete bránit velmi složitě, nicméně až tuhle bídu odstraníme a jednou snad budeme mít zodpovědnost za spravování věcí veřejných v téhle zemi, tak tohle bude jedna z prvních věcí, kterou okamžitě zrušíme. Okamžitě bez náhrady zrušíme. Je to nesmysl. Jdeme dál. Dobrý večer, pane Kapale a pane Reichle. Myslím, že nás velice ohrožuje smlouva, která má být v brzké době podepsána. Je už odsouhlasena, já dodávám, je odsouhlasena sněmovnou. Je to dohoda o obranné spolupráci a má budoucnu mimo jiné umožnit, je to mezi námi, zase dodávám já a Spojenými státy. A má mimo jiné umožnit i pobyt amerických vojáků na české půdě a zase dodávám, včetně jejich celých rodin. Například pro potřeby společného výcviku. Podle mého, tak nás tato smlouva dovede právě do té války.
Je to stejná smlouva, kterou podepsala prezidentka Čaputová. Paní Veronika Kuchyňová Šmigolová, která má na ministerstvu zahraničních věcí na starosti vztahy s USA a je součástí vyjednávacího týmu s Američany. Podle ní bude finální text hotový do konce února a podepsatý má ministryně obrany Jana Černochová u příležitosti chystané cesty premiéra Fialy do Washingtonu začátkem března. Jak se můžeme bránit podpisu této smlouvy? Děkuji za odpověď Romana Roubíčková. Tím, že přijdete na to Václavské náměstí, to neříkám proto, že vás tam lákám, ale opravdu není jiná cesta. Oni vsadili na jednu kartu, paní Černochová, to je naprosté neštěstí, to je člověk, který prostě se minul povolání, to tam nemá vůbec co dělat. Jako v momentě, kdy jde k pultíku a s vážným hlasem nebo vážným tónem prohlásí, že je ráda, že nakupuje ty leopardy, protože pan ministr Válek hraje na mobilu tanky a že mu přezdívá leopard, tak to je prostě degradace, absolutní degradace postu ministra obrany. Vůbec nepochopím, jak někdo takhle nekompetentní může tenhle důležitý rezort řídit. To předesílám jako prolog, protože bych si ukroutil hlavu tady. Jenom vždycky říkám, že by mě zajímalo, kdo hraje na mobilu ve vládě letadílka, protože ten asi poradil nakoupit ty F-35, protože myslím, že jestli kvalifikací pro poradce k nákupu je to, že hrají hru na mobilu, tak to jsme opravdu jaksi ve velmi smutné situaci. Víte, jeden latinský filozof kdysi řekl, že pokud je na území určitého státu vojenská posádka, tak tomu území už nevládnou politici toho státu, ale velitel té posádky. A to je samozřejmě historická pravda, se kterou zrovna my máme velmi čerstvou historickou zkušenost. V momentě, kdy tady byla posádka vojsk Varšavské smlouvy nebo Sovětského svazu, tak jsme věděli, kdo tady vládne, že to je Sovětský svaz a ne my. A já nechci vojáky žádné jiné země na území České republiky. Ty rodiny by mě vadily nejméně, ale ti vojáci tady nemají co dělat. Já tady nechci žádné vojenské posádky. Proč? Z jakého důvodu? To je všechno jenom zase geopolitická hra, obsazování těch teritorií a já to bytostně odmítám. Na území České republiky nesmí být žádný jiný voják, než je voják český. To je, pokud nedojde k nějakému společnému vojenskému cvičení, ale já sám vždycky říkám, nikdo na světě, žádný jiný národ nemá lepší historickou zkušenost s pojmem dočasnost přítomnosti vojsk na daném území než my. Žádný jiný národ s tím nemá lepší zkušenost. Tak prosím, neopakujme stejnou chybu. Neopakujme stejnou. Ono totiž s těma rodinama to je o to horší, že jakmile podepíšou tuhletu smlouvu a ty Američani se sem opravdu nadspou i s těma rodinama, tak veškerá jurisdikce nespad za činnost, třeba trestní činnost těchto příslušníků americké armády a jejich rodin, nespadá pod jurisdikci českého státu, nespadá pod pravomoce policie České republiky, všechno řeší Spojené státy sami. To znamená, a kdo se zajímá o historii, kdo se zajímá o vojenství, kdo se zajímá o... tak se podívejte, jaké velké problémy tam mají o dva konce války v Japonsku na Okinavě. Tam není jeden rok, aby tam nebyly několik případů trestných činů spáchaných americkými vojákami na té jejich velké základně. A většinou se to řeší tím, že se ten voják převelí z Okinavy někam jinam a nic se mu nestane. Tak, slyšíme se, pane Reichle? Ano, ano. Ono se to přerušilo, ale teď už vás slyším. Takže já tady řeknu další otázku. Dobrý. Já jenom jednu krátkou poznámku k té vojenské posádce. Samozřejmě ta případná trestná činnost, to určitě je problém, protože bezpečnost podle mého názoru je jednou z nejdůležitějších hodnot, kterou máme, ale to, co chci říct, co je zásadní, podívejte se do Kanady. Kdyby tam nedovezli policisty z jiných států, tak ty trackery prostě nedokázali vystrnadit. Kanadská policie proti ním odmítla jít. Já jsem přesvědčen, že kdykoliv my tady budeme protestovat, demonstrovat,
tak čeští policisté proti nám prostě nezasáhnou. Protože mají stejné problémy, žijí v téhle zemi a neudělali by to svým spoluobčanům. Ale vojáci, případně policisté cizí země s tím nebudou váhat ani vteřinu. A to je věc, kterou já považuji za velmi rizikovou a znovu připomínám to přísloví, pokud máte vojenskou posádku na území nějakého státu, už nevládne politik zvolený tím státem, už vládne velitel té posádky. Tak a já vím poslední telefonát asi. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Rajchl a pane Kapal. Já bych se to sám chtěl zeptat ohledně datové schránky, kde je zaručena čitelnost a životnost nebo platnost dokumentů v datové schránce. Děkuji za odpověď. Tomáš Vysočiny. Díky, poslouchejte v rádiu, ano. Prosím. No, ne, není, nebo respektive datová schránka funguje tak, že tam máte zprávy, 3 měsíce se vám tam uchovávají, pokud si je nestáhnete do počítače, tak následně jsou smazány, pokud nevyužijete služby, která se jmenuje datový trezor, kam si to můžete ukládat dál. Ale zase, já, víte, já jsem advokát a používám datovou schránku už nějakou dobu, protože také to samozřejmě máme jako povinnost. Nicméně, to je to, že jsem člověk, který jaksi žije online, rozhodl jsem se pro to a umím s tím počítačem a s tím mobilem poměrně slušně zacházet. Ale proč pro Boha tuhle povinnost dneska budeme uvalovat na obyčejné řemeslníky, na lidi, kteří pracují svýma rukama, kteří si pracují na živnostenský list a jsou rádi, že nějakým způsobem fungují. Vždyť už oni jsou dneska pod obrovským tlakem. Dneska jsme si přečetli, že vláda chce zvýšit sociální a zdravotní pojištění OSVČ o 60%. Těchto lidí, těchto řemeslníků, kteří se živí na svůj živnostenský list, kteří produkují něco pro tuhle zem, kteří odvádějí daně. Kriste, pane, to je ta vláda už opravdu tak šílená, že chce zlikvidovat i tuhletu vrstvu podnikatelů, na kterých ten stát stojí. Já už nevím, co ta vláda musí ještě udělat, aby se lidé v téhle zemi už definitivně probrali a pochopili, že je to skutečně vláda národní zkázy. Že je to opravdu totální devastace naší země po všech směrech. Oni jdou zase šlapat po obyčejných řemeslnících, kteří tady pracují celý život, vydělávají si sami na sebe, nechtějí žádné dávky, nechtějí žádné peníze od státu, dokážou si vydělat sami a ještě ten stát živí svými daněmi. A samozřejmě první, na koho šlápnou, jsou zase oni. Já opravdu už netuším, co ještě ti lidé víc potřebují, aby pochopili, co je tahle vláda zač, že naprosto ničí tuhle zemi, programově ničí. A já dokonce prostě tvrdím, že je to plán té vlády, to není hloupost, oni to chtějí tak dělat, to je na tom úplně to nejhorší. Oni to musí dělat, protože to dostali nařízené. Ano. Takže blíží se nám pořad k závěru, takže vážení přátelé, vík, na které se nedostalo, tak se omlouvám. Pane Rejchle, já, protože chci prosazovat, propagovat vaši akci 11. března, tak na závěr bych poprosil vy, jako autor toho, abyste sám ještě jednou zopakoval, kdy a kde a se tato akce koná. Já to potom budu opakovat častěji v rádiu, aby se to dostalo mezi lidi co nejvíce. Je to 11. března ve 14 hodin na Václavském náměstí. Samozřejmě chápu, že mnoho lidí má hluboko do kapsy, že ta finanční situace je neutěšená a není to jednoduché. My se opravdu snažíme zajistit i ty sponzorské autobusy. Prosím, přijďte nebo navštěvujte pravidelně naše stránky českoprotibídě.cz, kde budeme zveřejňovat postupně všechny ty možnosti dopravy. To nejdůležitější, co chci vzkázat lidem, je to, aby teď v tuhle chvíli opravdu nehleděli na jakékoliv rozpory, na křivdy z minulosti, na něco, že se jim třeba něco nelíbilo tu či onde. V tuhle chvíli je opravdu historická možnost se spojit a zabojovat za budoucnost téhle země proti vládě, která ji programově a cíleně ničí. Tak prosím, v tuhle tu chvíli odložme spory, nejezděte tam, znovu říkám, nejezděte tam vůbec kvůli mně osobně. Prosím, přijďte kvůli svým dětem a kvůli budoucnosti téhle země, protože pokud se nedokážeme semknout teď, tak to další okno, to další příležitost, kdy k tomu budeme mít šanci, může přijít třeba až za několik měsíců nebo možná několik let spíše. Takže prosím pěkně, nedopustme, aby dále tahle země byla plundrována
lidmi typu Petra Fialy, Víta Rakušana, Milana Jurečky a paní Adamové a všech těch dalších lidí, paní Černochové samozřejmě. Já nechci zatahovat Českou republiku do jakéhokoliv konfliktu formou toho, že tam byť budeme třeba dodávat zbraně. Myslím si, že je to hloupé, krátkozraké, naivní, že to dělají jenom kvůli tomu, aby sbírali politické body a plnili určité zadání. Nechci, aby země, která je největším exportérem elektřiny v Evropě, platila nejvyšší cenu za elektřinu na světě. To je absurdní, to je absurdní. To je, jak kdyby nejdražší ropa byla v Saudské Arábii. Na té elektřině má bohatnout český stát a čeští občané a ne, že na ní bohatnou západoevropské státy. To je absolutní nesmysl, šílenost. A pokud my budeme mít tu příležitost, tak nikdy nedopustíme, aby na naší elektřině, vyráběné z našich elektráren, postavené za peníze našich občanů, bohatl někdo jiný než Česká republika. Nic takového není možné. A zároveň musíme zabránit tomu, aby tady byla potlačována svoboda slova, aby tady bylo potlačováno právo zůstat offline těmi povinnými datovými schránkami a mnoho dalších věcí. Tahle vláda skutečně neudělala pro tuhle zem ještě nic dobrého, a je na čase jí to přijít na ten Václavák, skázat. Pojďme prosím, upřímně o to prosím, odložit vše, co nás rozděluje a semknout se, protože bojujeme za nic menšího než za budoucnost téhle země. Já vám děkuju za tato slova a děkuju i za to, že jste si na nás udělal čas, pane doktore. A jak to tak vidím, tak protože máme dneska 16. února, tak já se ještě ozvu před tím 11. březnem, tedy pokud budu na svobodě. To taky je předpoklad, že já budu na svobodě v té době. Takže bychom udělali právě těsně před tím pořadem, před tou demonstrací ještě jeden pořad, abychom to všem lidem pořádně připomněli. Co na to říkáte? Naprostý souhlas. Budu velmi rád a moc děkuji za pozvání. Od vás, znovu říkám, velmi si vážím toho, že tu akci podporujete, protože teď, to je zase jenom důkaz toho, že v tuhle chvíli neřešíme, kdo jakou podporuje politickou stranu. To si potom řekněme u vole. Teď je první cíl je prostě zbavit se téhleté vlády, národní katastrofy a potom se můžeme bavit dál a bude to naprosto férová diskuze, férová debata. Takže moc si to vážím a ještě jednou chci poděkovat všem, kteří poslouchají tenhle pořad. Mám z toho velikou radost a chci poděkovat za tu obrovskou podporu, které se dostává té akci a požádat všechny, aby udělali všechno, co je v jejich silách, aby 11. března dorazili, protože tady skutečně to, co rozhodne, bude to, kolik nás tam bude. Takže závěrečná slova pana doktora Jindřicha Rajchla. Ještě jednou děkuji za účast a přeji vám, ať se vám vaše práce daří, a to nejen profesní, ale i práce pro tuhletu zemi. No a já se zase určitě ozvu a přeji teď už jenom dobrou noc. Krásnou dobrou noc vám všem, i vám, i všem posluchačům. Děkuji moc krát za pozvání. Tak vážení přátelé, to byl pořad s panem předsedou strany PRO Jindřichem Rajchlem. No a protože jsme tady bavili se o tom, že se musíme postavit zlu, tak já, než předám vysílání dalšímu studiu, tak si pustíme na závěr písničku od Karla Haschlera o svobodě, který ty svý svobodomyslný protiněmecký nálady odnesl svým vlastním životem strašlivou smrtí, protože ho nechali v koncentračním táboře zmrznout v zimě v sudu s vodou. Takže ode mě je to všechno a vzpomínka na pana Karla Haschlera.